Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda SPD a už jenom předseda petičního výboru sněmovny parlamentu České republiky Tomio Kamura. Tomio, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer, to Tomio, i posluchačům. Tomio, v první řadě, ty jsi byl navržen na předsedu petičního výboru, členy toho výboru a po, bylo to podmíněno schválením poslanecké sněmovny. Ano. Byl si schválen tedy. Ano. Další byl kon, předsedou kontrolního výboru navržen Radovan Výh. Byl schválen. Ano. Takže ač e, nemáte se 20 poslanci, nemáte ani jednoho místo předsedu sněmovny, a předsedkyní sněmovny je Adamová Pekarová, která který tam mají, já nevím, asi 8 nebo 9 poslanců. No 14. 14. No ale méně než my. Tak a místo předsedkyní první je paní Olga Richterová, kteří mají 4 poslance. No. Tak dnes nepřipadá ti to, že si tato vládní svita vzala demokracii, řekl bych tak, tak říkajíc po svém. No tak, tak to my přeci víme, že pro tu pěti koalici, která se chystá vládnout, to znamená, to je ta koalice spolu, to je OD 109 a KDU ČSL a Piráti a Stan, tak přeci víme, že demokracie je pro ně jenom v případě, když s nimi souhlasíte, když máte jejich názory. A přeci, když s nimi nesouhlasíte, tak oni to automaticky říkají, že jste nedemokratický, že jste extrémista a podobně no a zajímavý byl v tomto souvislosti je to tři týny zpátky že Deník, to jsou ty noviny celostátní tak se zeptal paní Pekarové eh, předsedkyně sněmovny za, jo, za koleci spolu tak eh, se jí zeptal co je přesně na tom o Kamurovi a SPD extremistické a nedemokratické že jim to tak vadí že nás chtějí v podstatě vystrnadit ode všad. a ona odpověděla že jsou to dvě věci za prvé, že chceme referendum o vystoupení z Evropské unie. Za druhé, že chceme zrušit Senát. No tak podívejte se, co to je za neuvěřitelného člověka. Jo. A ta, to je úplně neuvěřitelný, protože podle paní Pekarové by to tedy znamenalo, že půlka Britů jsou extremisti a nedemokrati, protože víc než polovina hlasovala pro vystoupení z EU a já, už vystoupili. Já, a znamenalo by to, že většina Švédů jsou extremisti a nedemokrati, protože Švédsko zrušilo Senát. To znamená, jako tady na tom přesně vidíte, jak oni lžou a mají, a omlouvám se už za to slovo, prostě normálně lžou o programu SPD, prostě protože nejsme s nima parta, to, že my s nima nejsme v ničem zaháčkovaný, to, my prostě prosazujeme náš program e, přímé demokracie, a mm, aby se prostě normální běžní lidi měli dobře. No a, a protože nejsme jejich parta, tak nás takhle špiní. Takže tady na tom to vidíte. No a samozřejmě, když se jednalo o tom, o tom zastoupení ve sněmovně, tak protože oni se bojí samozřejmě referenda hmm. a příjme demokracie, hmm. uh, prostě jako čer kříže ano. a doslova nesnáší vlastence, hmm. což je strašný úplně, jo. protože teď si myslíte, že paní Pekarová teďka nově jako předsedkyně sněmovny vyvěsila přímo ve sněmovní sále vlajku Evropské unie. Poprvé v historii samostatné České republiky. Ano, ale problém je v tom, že ona moc dobře ví, že v Evropském parlamentu na stolcích nesmí mít europoslanci národní vlaječky. Tam to předseda Evropského parlamentu Sasoli, což je italský socialista, tak to zakázal pod sankcí. To znamená, my tam mít vlaječky nemůžeme, například náš europoslanec Ivan David, přesto si ji tam dává, a e, paní Pekarová to ví, ta koalice spolu a te Piráti a Stán, a přesto servilně zcela a Prostě vyvěsí vlajku Evropské unie přímo v sále Simony. Nestálo by za to, promiň, že si no. řeči, tomu nestálo by za to se zeptat paní Pekarové Adamové, zdali ví, že vlajka Evropské unie je jenom vlajka určitého dobrovolného spolku, a zeptal bych se jí, jestli je Evropská unie organizovaná v OSN jako samostatný subjekt, aby mohlo mít národní vlajku. Protože i pokud to tak není, a my víme, že to tak není, pak vlajka Evropské unie nemůže představovat státní symbol a neměl by co dělat ve sněmovně. Asi by stálo za to se paní Pekarovi zeptat. No, máš dobrý nápad, ale je to marný. Podle mě se nemá smysl na to vůbec ptát protože ona stejně odpoví. Přeci když, když teďka minulý týden na poslední schůzi se jí mimochodem zástupci Hnutí Ano ptali, ať dáte na stůl důkazy, když řekla, že schválně Hnutí Ano zhoršuje situaci v České republice. An. Teď to nechci hodnotit, jestli zhoršuje, nezhoršuje, to teď není ta pointa, proč to říkám. E, tak, e, jako by se týče opatření, tak ona byla vyzvána k tomu, aby to vysvětlila, jaký má pro důkazy, no a sedí dál a neodpovídá sedí dál a tváří se, že to neslyšela. Takže to bude výsledek, jo, takže já už to vím, protože oni se bojí samozřejmě do té přímé, přímé, vlastně slovní výměny. Ostatně já si pamatuju, když jsem byl před třemi týdny, nebo před měsícem už to je, v party na primě s paní Pekarovou, tak ona pak vyšla ze sálu, vyšla ze studia a, a pak mi tam říkali ty lidi, že ona vyšla ze slovy, že už s Okamorou nikdy jít nechce, Uh, už do žádného rozhovoru, protože ona tam měla prostě argumentační problémy, mm -hmm. že o, ona mm -hmm. nedokázala mi argumentovat na tyhle ty lety její, jako tyhle ty lety uh, různé pomluvy ale že je co pořád šíří, jako o a o našich voličích. No a, uh, a s tím, že tam prý ještě arrogantně řekla, že chce chodit jenom s těmi, kdo mají nějakou funkci ve sněmovně nebo podobně. Protože oni věděli, že, že SPD žádné zastoupení vedení sněmovny mít prostě nebude. Takže takhle, takhle oni se tam chovají, ale, to je, ale podívejte se, my budeme bojovat za náš program, my to nevzdáme, prostě my si tohle to pamatujeme. A teď je myslím důležité, aby ta vláda jako co nejrychleji převzala odpovědnost za vyřešení zdražování, za vyřešení covidu jako a, a, a a se ukážou, prostě domluvili si na 108, dobře, tak ať rychle převezmou odpovědnost a rychle se ukážou, co teda umí. O, já samozřejmě vím, že to zdražování nevyřeší a to vám řeknu z jednoho důvodu, no protože oni naslibovali ve Washingtonu, naslibovali v Americe zvyš, zvýšení výdejů na zbrojení nad 2% hrubého domácího produktu, HDP, Zároveň v Bruselu naslibovali, že budou dál vyplácet prostě ty miliardy, ono je to 40 miliard ročně solárním baronům, politickým neziskovkám a že budou podporovat zelený úděl EU, takzvaný Green Deal. Mimochodem je to jeden z důvodů, proč se zdražují energie teďka. No takže logicky, protože toto jsou obrovské náklady ve 100 miliardách korun dohromady, jenom ten zavedený Green Deal ve 100 miliardy ročně, tak, tak samozřejmě už nezbývají peníze na lidi, jako této koalici. Proto ona nemá v rozpočtu peníze na vyřešení zdražování. Jo, nějaký protiinflačních opatření. No a samozřejmě už dochází na moje slova, protože jak asi mnozí posluchači ví, tak už zástupci té nově vznikající vládní pěti koalice řekli, že šáhnou na peníze policistům, vojákům, učitelům, pracovníkům sociální služby a hasičům řekli. A následně ještě teďka nový místo předseda sněmovny Skopeček za ODS, za koalici spolu řeklo, No, že, že důchodci ať si šetří na důchody sami, jakože si musí šetřit na důchody sami. No, takže to je přesně ono. A na druhou stranu, abych řekl teď ještě tu pointu, to, tohle je taky důležité, co jsem řekl, ale jak víte, tak oproti současné vládě přibyli tři ministři. Jako teď má vláda 15 ministrů, oni jich udělali 18, ano. protože je tam pět stran a všichni chtějí prostě chrochtat plný, chtějí chrochtat u korítka, korítek je málo pro pět stran. Takže oni vytvořili tři nové ministry navíc za desítky milionů korun, jako za ty čtyři roky. Vytvořili pro piráty, který mají čtyři poslance, nové místo, místo předsedy si navíc oproti stávajícímu stavu, přitom mají jenom čtyři poslance. A jak víte, tak, ty, tak senátoři za tu nastupující pěti koalici, ale i senátoři za hnutí ANO a za ČSSD hlasovali proti zamrazení platů politiků. To znamená, co tím chci říct, oni si v podstatě už v podstatě sosají plnými doušky z veřejných peněz. A na druhou stranu pro lidi žádný program nemají, jak dát lidem více peněz. Jo, a nebo vyřešit to zdražování. To znamená, já si myslím, že doufám, že lidi rychle otevřou oči, i ti, co je volili. No a že se toho odrazí nějaký nespokojenosti, protože jako tohle přece není možný. Navíc já už jsem četl, právě myslím, že to řekl pan Skopeček, že zkrátka je díra v rozpočtu ohromná vinou Andreje Babiše a té jeho vlády. On nehovořil o tom, že oni s, už do s, přislíbili zvýšení toho zbrojení a tak dále a tohle. No, a že, se líbilo, bude, no. že se budou muset e, podívat na daňový systém, protože jediný příjem státu jsou daně. No tak každý normální člověk, když si tohle přečet, tak si řekl, ale oni budou zvyšovat daně. No, tak jenom malinko popravím. jediný příjem státu nejsou daně, protože například se vyplácí podíl ze státních firm typu Česk, Budvar a podobně, jako do státního rozpočtu, takže to ano. nemusí být vždycky daně. A naopak je to chyba, že v České republice máš pravdu, že z většiny jsou to všem daně, ať daň z přidané hodnoty, a nebo další. E, protože právě ty západní vlády typu německých vlád a další francouzské, tak mají přímo podíly ty vlády, ty státy mají podíly i spolkové státy německé v prosperujících firmách. Například v Porsche, ve Volkswagenu, jo? Jo, jako a v další, v Peugeotu. Jo. Jo, to, znamená, to znamená to, že u nás se všechno všechno dosávání vlády rozkradly a nechali zprivatizovat, ať je to voda, ať, je to, ať jsou to další věci tak samozřejmě potom se nedostává prosporující firmy v monopolních odvětvích například. To znamená, to znamená, pak to samozřejmě vypadá, jak to vypadá a zbývá, zbývají potom už jenom daně, nebo tyhle ty typy příjmů z většiny. No a samozřejmě pak se ty daně zvyšují a jsou čím dál vyšší, protože se tady vyvádí kvůli Evropské unii následně z těchto zprivatizovaných podniků dividendy do daňových rájů. E, mimochodem, když se u těch daňových rájů, tak všichni se si všimli, jak ta vládní lece říkala, jak jsou připraveni vládnout. No a už to rok říkají, rok jsou říkají, že jsou vlád, připraveni vládnout personální programově. No a a navrhou tam ministra průmyslu, který prostě podniká v daňovém ráji na Kypru a z neprůhledné filmy v Daňovém ráji tady investuje v České republice a ten předseda toho stanu, těch starostů nezávislých o tom moc dobře věděl Rakušan, Vít Rakušán, mm, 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 protože to je dokonce spoluzakladatel stanu mm. a je jeho velký sponzor který jim posílá, posílá miliony. Ano, v Loňském roce... Nebo dokonce vlce, 25 milionů snad. dokonce. V Loňském roce 3 miliony. Posílá, no zda, no a celkově vlce. je to asi no, už, ano, už, ano, už, ano. Už, už, už je to 10 Ale ono to není všechno. Teď jsem se dočetl, že například nový ministr navrhovaný pan Blažek, takže jeho firma odmítá zveřejňovat účetnictví, což je teda v rozporu se zákonem a to má být minister spravedlnosti. No a to jsou zatím jenom dvě, dvě jména, navíc ten další, který ho navrhli místo pana Michalika, tak ten je tam zamontovaný taky v tom nějak, takže zkrátka je to s nimi nějaký podivný, ale navíc. A to je pan Lipavský, že A pan Lipavský, ano. No, ano, pan Lipavský. No, taky. no, jakože pirát, který propadl ve volbách a, a nikdy nevřídil žádnou hmm. větší strukturu, tak a buda, a, a, aby mu dali trafiku, když se ocitl bez práce, že vlastně i voliči pirátů už ho nechtěli ve sněmovně, proto on neuspěl ve volbách hmm. ano. a teď má řídit klíčový minister zahraničí. Prostě, prostě vidět, že tam budou problémy, no tak co, co na to říct? No, tak. Tak snad lidé co nejdřív otevřou oči, aby došlo ke změně. Ta změna musí přijít, nebo měla by přijít už v příští rok v komunálních a krajských volbách. No tak doufejme. Nebo se senát části, ne části senátních ano. voleb. Takže tam by to mělo být jasně vidět. <coughs> Podívejme se jenom na vedení pirátu Prahy. Od nového roku se Pražanům zvyšuje zvyšují spoustu cen, že budou zdražovat, to jsou všechno jenom práce pirátů. Ale ještě jedna věc mi zajímá velmi. Čtyři roky tam paní Pekarová a paní Richterová nadávali obě dvě svorně na bě různá ministerstva, sociální práce a promístní rozvoj. A když všichni počítali, už po volbách vlastně. jsem to dokonce slyšel, že paní Pekarová bude jednou ministriní, paní Richterová druhou ministriní. A ejhle, obě dvě dámy vzali zpátečku a radši se uklidili do sněmovny, kde mají ministerský platy v podstatě, ale žádnou zodpovědnost a nikoho nemusí řídit. Tak by mě zajímalo, Jestli si sledoval jako zkušený místo předseda sněmovny, to znamená zkušený s řízením té schůze, jak se zatím projevuje paní Pekarová Adamová a paní Richterová? Tak ono tohle je to zase těžko hodnotit, jo, protože e, chápu, že tam může být nějaká tréma a že když poprvé to schůzi řídí, což bylo včera paní Richterová, tak samozřejmě tam všichni kroutili hlavama, protože to tam jako popletla v téme všechno a úplně tam pomotala hlasování, že se musel hlasování opakovat a podobně. Ale zase otázka, jestli bych to teďka v této fázi vyčítal, protože to řídila poprvé, já jsem tu sněmovnu vedl, že jo, nebo byl jsem místo přes sněmovny čtyři roky, takže samozřejmě, když si to ten člověk dostatečně nenastuduje, tak, jo, tak, tak ty chyby prostě, prostě udělá, ale zase tady nechci být nějaký prostě osobní, no, tak doufám, že to nebude opakovat a, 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 že si to prostě dostuduje dobře, co nejrychleji. Tak já se ti musím přiznat, že když si ty měl poprvé řídit sněmovnu, a. takže jsem si Dal ten, udělal ten čas a díval jsem se na ten přen, přenos a sledoval jsem, protože jsi byl poprvé tam, ano. jestli uděláš nějakou chybu. Já jsem žádnou chybu nenašel, až na takovou jednu drobnost, že jsi přehodil nějaký, nějaký body, jo, což se stane služeným Matadorovi. Ano. Nakonec se to stalo i Vojtovi Filipovi. Že jo? Ano. Tak proto se ptám na to, jak to řídili tyto... Tak, tak já jako nechci samozřejmě, tak je to je to začátek, znova říkám, já teď nebudu zbytečně osobní vůči mám, tak v každém případě by bylo dobré se připravit a prostudovat si to a věnovat tomu prostě opravdu x hodin, přečíst si ten jednací řád. Tak, no a je tam o to specializovaný odbor ve sněmovně, který, který mám, který, s kterými je možný všechno konzultovat předem, jako, jako ty situace, takže já nevím, jestli, jestli si oni s tím ten čas dali, ale to nevím, to těžko hodnotit, ale ten výsledek byl prostě takový. Tristní. Co si budu povídat? Tak, další věc, kterou mě, která by mě zajímala. To mi jo. už teď, je to v podstatě jeden a půl měsíce před povolbách po a pořád máme dvě vlády a nevládne ani jedna de facto. Jedna je devisí, druhá v očekávání. A pan prezident si teď zve jednotlivý ministry podle ABCD k sobě. Je tohle to běžná praxe, aby si takhle jednotlivý ministr vzal? Bral si to i v roce 2017 takhle? Hmm. A tak ona to běžná praxe být jako nemusí, ale ukázalo se, že je to celá na místě asi, protože po té, co předvedlo, předvedla ta pěti koalice s tím ministrem průmyslu, Kdy tady, jak, a už jsme o tom hovořili, kdy tady už rok říkají, jak jsou personálně připraveni, a pak tam navrhují člověka, který neumí vysvětlit své podnikání v daňových rájích hmm. a na Kypru. No, jasně, no, tak spíš nechce, nechce. to bylo ne, jasné, ne, že No, to je jasný, že jo. A, a že toto je vlastně nominanta, jedno z nejdůležitějších ministerstv zahnutí stan a za tu pěti mm. koalici, tak se zpětně ukazuje, že je že dobře, jestli pan, pan prezident si těmi kandidáty promluví, protože když oni takhle tvrdí, jak jsou připraveni a pak se ukazuje, že mají nějaký kostlivce no a, a vypadá to, že těch kostlivců tam může být, být víc. víc. No, no, no tak, no. tak to je na místě, protože samozřejmě tím, že prezident, uh, prezident jmenuje ty ministry podle ústavy, tak vlastně přebírá určitou spolu zodpovědnost. Že? No, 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 no a pod, takže samozřejmě prezident ví, že, že, že by se pak vymlouvali na něj, že ta pěti koalice až si jim nebude dařit, což oni ono se jim nebude dařit. Nebude dařit nebude. ano. nebude, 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 protože oni to, a to já už můžu říct teď, a věřte mi, že to tady budeme o tom mluvit za rok, za dva, protože oni jak naslibovali zahraničí hory doly, aby měli podporu do těch voleb od, od, od USA a od Evropské unie, tak skutečně ten rozpočet není nafukovací a oni naslibovali tolik do ciziny, včetně zbrojních zakázek. No jako jo, že vlastně už nezbývá na normální lidi peníze. Jo? a to je prostě problém, jo, protože třeba, ještě já se k tomu teda vrátím aspoň teda jenom krátce, prostě když řekli, že, že nebudou zvyšovat tarifní platy policistům ani o, ani o, inflaci, no tak to je teda opravdu podras na ty policisty. Já za policistama stojím. Protože, jak víte, tak ze zákona policisti si nemůžou přivydělat. Oni si nesmí přivydělat nikde. Hmm. Oni si můžou přivydělat jedině přednášku o policii, no ale tak to řadovýho policistu si nikdo neobjedná a maximálně by mu dali tak pět stovek za to, nebo já, já nevím ani kolik. A ty lidi mají rodiny, všechno se zdražuje, že jo, a tohle to mají hypotéky a podobně, takže no a policisty zrovna potřebujeme, že jo, jako policisty a hasiče potřebujeme. To se doufám, shodneme všichni, protože já vím, že spoustu lidí co může mít různý názor na policii a v okamžiku, že by tady policie nebyla, no tak si to představte, co se tady bude dít v ulicích, že jo. Jako jo, to no, tak to, no, tak to se si už a vám to nepomůže, že? No. Ale teďka, stávajme, oni mluvili o státních zaměstnancích, to znamená, jak na tom budou učitelé? No tak uh, učitelé samozřejmě ten průměrný plat mají vyšší, jo, jako tam se to podařilo zdvihnout a my jsme to vždycky podporovali. A samozřejmě tam taky by se jich mělo týkat to zvýšení tarifní platů, a tam taky oznámili, že jim teda zvyšovat ty tarifní platy nebudou. Mm -hmm. Je pravdou, že třeba ty policisti, ty jsou na tom platově, podle mých informací, hůř, jako ty základní policisti, to třeba chodí po ulici a podobně. Jo. Takže samozřejmě je potřeba to nějakým způsobem srovnávat, ale hlavně problémem je, a to bych chtěl říci, že průměrný plat, v té státní sféře, je velmi je tam nepoměr s průměrným platem v soukromé sféře. Hmm, hmm, hmm. A já na to poukazuju už dlouhou dobu, že že to Andrej Babiš prostě dělá špatně tohleto, protože samozřejmě v České republice, asi možná to množství z vás víte, je průměrný plat v soukromé sféře nižší než průměrný plat ve státní sféře. A bývá to naopak. Což ale nem, nemá logiku ekonomickou. Hmm, hmm, hmm. Že přeci ten, kdo daně platí, tak by měl mít v průměru logicky, aby to vycházelo ekonomicky, by měl být ten průměr platový vyšší než ten, kdo je z těch daní placen. Ano, ano, ano. Protože logicky, když má průměr plat vyšší ten, kdo je z daní placen, než ten, kdo je platí, no tak tak logicky se dostáváte do deficitu. Ano. Že jo? Já myslím, že to kdy, teda hodně to zjednodušují, ale ano. je to jasný, že to neudržitelný systém. A tohle to Andrej Babiš teda dělá velmi špatně. A, a tady my jsme to kritizovali celou dobu, protože on v podstatě e, přidával, vlastně dělal všechno pro to, a já jsem pro to, aby se zvyšovaly platy polizovlasičům a dalším potřebným profesím, zdravotníkům, proč ne? Ale musí to vlastně korespondovat ruku v ruce se zvyšování platů v soukromé sféře. Andrej Babiš na soukromou sféru v podstatě zapomněl a vlastně zvyšoval ty platy v té státní a spolehal na to, že ho ty lidi budou volit. Jo? Mm, jo. Takhle to ale dělal například to například dělal řecký premiér Papandreou a, a ve finále to skončilo, skončilo v podstatě ekonomickým krachem Řecka. Jo? Protože se ten rozpočet to, že ho vymkl z ruky. To znamená, já říkám, určitě jsme pro zvyšování platů, ale i v soukromé sféře je potřeba vytvořit na to podmínky, a, a, to není, vy se třeba ptáte, no jak může stát ovlivnit zvyšování platů v soukromé sféře? No přeci jednoduše, a to, a to SPD říká dlouho, No zvyšme odečitatelné položky pro, pro, pro pracující rodiny s dětmi, tak logicky, že to odečitatelná položka, se to týká jenom pracujících lidí. Motivujeme k tomu, aby měli prostě dvě a více dětí, no a samozřejmě, když zvýší ty odečitatelnou položku, tak aby, aby, prostě se mladí rodiny nebály mít dvě, víc dětí, no tak logicky, logicky máte vyšší plat, že jo, jako je to úplně jednou Zkrátka, méně toho seberou. Jasně, mínce se toho se bere. Jo, takže to je přeci ta metoda, kterou může stát dělat. No a na druhou stranu prostě je potřeba řešit důchodovou reformu, protože my máme vlastně pod, pod, pod dvě děti na matku se rodí. To znamená, my v podstatě nemůžeme ve novým horizontu udržet důchodový systém. Protože vlastně my potřebujeme přes dvě děti na matku, aby se rodili. Protože ty děti, když vyrostou a stanou se dospělými a začnou pracovat, takže jejich daní se potom platí v průběžném systému důchody těch stávajících důchodců. Jo? No a protože my vlastně, ty, my vlastně v podstatě v úvozovkách vymíráme, tak, tak samozřejmě logicky pak se, pak se, nebude dostávat v průběžném systému na důchody. Takže to, opravdu jsou, to jsou opravdu všechno důležité témata. A Andrej Babiš tohle úplně opomenul, Jo, protože on se uvažuje tady a teď jenom uvažuje, aby byl teď zvolený, ale vlastně po mně potopa vlastně za 20 let, jo? jo? Jo, nebo za 15 let. Takže SPD v tomto má vizi dlouhodobou samozřejmě, proto taky máme ten program náš, jako, který se jmenuje Rodina na prvním místě, www.rodina na prvním místě.cz, jsou, ty, jsou ty stránky, kde představujeme naší prorodinnou politiku. No takže v každém případě ta vláda, ta nastupující koalice, proto se do toho ani moc nehrnou, jak vidíte. Proto taky dva místo předsedové lidovců, Uh, nějaký pan Hladík z Brna, to je nějaký, myslím, že na magistrátu je, jako nebo v Brně, a místo předsedkyně uh, Lidovců, ta jsem jelínková senátorka, tak oni měli být taky kandidáty na ministra a oni z toho odstoupili. Ano, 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 protože proto... se báli, uh, protože zjistili, uh, že vlastně by to mohlo ukončit jejich kariéru, hmm, hmm. protože to nemůžou zvládnout, protože vlastně nemají program. Tady je problém, že ta. Uh, Koalice, která schytná, chystá vládnout, ona má vlastně jenom jediný program. Antibabíš. A to je, že chtějí vládnout. Ne pozor, antibabíš a chtějí vládnout. Ano, ano, ano. Ale není tam program pro lidi žádný. Hmm. Proto třeba hmm. si všimněte, že v tom vládním prohlášení, už máme skoro dva měsíce po volbách, doteď tam chybí pasáž, jak vyřeší zdražení, a doteď tam chybí pasáž týkající se vyřešení koronaviru. Hmm. Hmm. Se situace kolem covidu. Za dvě. V podstatě nejdůležitější pasáže, který teď asi zajímají úplně všechny občany. Zdražování, že protože chodí drahé složenky, zatímco příjmy zůstávají stejný, tak, tak prostě výdaje se zvyšují. A COVID, a oni to tam nemají napsaný. No, Čeště, pobavil... jako, takže oni v podstatě, oni prostě neví, jak na to, ale hlavně, že chtějí vládnout a přidali si ty korítka navíc. Hmm, jo, zdaní lidí. No, ale, ale, ale na lidi je už nezbývá. Mě pobavil budoucí pan ministr zdravotnictví Válek, když při jedné tiskovce mimo jiné se ho ptali, jak bude jako ministr řešit, řešit ta opatření a on řekl, no na rozdíl od této vlády bych to chtěl řešit demokraticky. A nakonec řekl tři body, které už dělala tato vláda v loni. To znamená, že on nic jiného nemá, akorát a Babišová vláda ta opatření, to znamená omezení styku s tím, proočkovanost a takový, a ty apelace na, na to, aby lidi nosili loušky a ty... A, takže tohle to všechno dělala Babišova vláda. Ale to bylo podle pana Válka nedemokratické, on to bude dělat demokraticky. No tak pan Válek ještě přišel s dalšími nápady, jak víme, například navrhuje lockdown pro neočkované. No Oni to si taky. Pamatujete. Lockdown no. Lockdown pro neočkované, zdravé lidi. No, takže on chce lockdown pro třetinu, třetinu no. dospělých občanů České republiky, kteří jsou zdraví. Ano, ano, Mají třeba ano. negativní PCR test. Jo, a on chce udělat lockdown, že jo? Což je úplně protiústavní a, a jak víte, tak SPD nezahálí ve sněmovně tak my jsme podali jenom za minulý týden, už jsme podali čtyři návrhy. Za prvé mimořádný bod, aby se o tom jednalo ve sněmovně. Za druhé jsme navrhli zrušit nouzový stav, protože ta stávající opatření, ta opatření lze dělat podle zákona o ochraně veřejného zdraví a podle krizového zákona. Aspoň do toho nebudou mluvit politici. No, e, dále jsme podali správní žalobu minulý týden ve středu. Správní žalobu proti opatřením konkrétně, konkrétně proti tomu, proti té diskriminaci, přesně jak ty jsi řekl, zdravých neočkovaných lidí, kteří mají například negativní PCR, negativní test, tak proč nemůžou do restaurace a proč se nemůžou účastnit společenského života, proč nemůžou ke kadeřníkovi, proč nemůžou, já nevím kam, když mají, když jsou zdraví a bezinfekční. A teď se navíc ukazuje, jak už víme, a my jsme na to poukazovali dlouhodobě, že i očkovaní občané prostě to přenáší Aha, a, ano. Takže naopak ten, kdo to prokazatelně nemůže přednášet, je ten, kdo má, nebo rozhodně je tam jako nižší pravděpodobnost, že předáší, je kdo má negativní PCR test přeci, že jo? Jo, to je přeci logický, že jo. Takže, takže proti tomu jsme podali správní žalobu, uh, protože takhle se to podle našeho názvu nemůže dělat. Dále jsme začali sbírat podpisy pod mimořádnou schůzi na tato témata. Ano, otázkuje, hmm. je, že nám to nikdo nechce podepsat, ale jsme aktivní. No a v neposlední řadě, jak, jak asi m, m, někteří posluchači sledovali, tak včera jsem ve sněmi navrhl mimořádný bod. A to je právě ohledně toho povinného očkování, protože my nesouhlasíme s návrhem ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha na zavedení povinného očkování od 1. března pro, pro vybrané skupiny obyvatel. Ty skupiny jsou dost velké, to znamená 60 a víc, hasiči, vojáci, policisti, učitelé a další. No a teda je neuvěřitelný, jak hlasují ti poslanci té nově vznikající vládní pěti koalice. Hmm, hmm, hmm. Protože když jsme minulý pátek před týdnem navrhovali zrušení nouzového stavu, tak ano, hnutí, ano, poslanci hlasovali pro nouzový stav. Logicky, protože to jejich vláda navrhla. Ano. SPD hlasovalo proti nouzovému stavu. Logicky bychom to navrhli, aby nebyl nouzový stav. No a ta vládní pěti ti poslanci pěti se zdrželi. Takže oni nemají názor na to, hmm. oni chtějí vládnout, proto já znovu tady dokresluju, že oni vůbec nemají program, kromě toho, že chtějí vládnout a rozdělit si korita, Jo, což už si rozdělili, že jo, ještě na standardně, tak oni nemají názor na to, jestli o nouzový stav ano nebo ne. No to je přeci otřesný úplně. Jo, jak chtějí vládnout, když na zásadní otázky nemají názor. A teď včera se opakovala úplně stejná situace. Takže minister zdravotnictví navrhuje povinné očkování od 1. března 2022. A já jsem navrhl, ať se hlasuje o zařazení bodu, kde to prostě projednáme ve sněmovně, protože SPD s tím nesouhlasí. Hnutí ano na to navrhuje, takže souhlasí. A teď nás zajímalo, teda, jak se k tomu postaví ta pěti koalice. Oni se opět všichni zdrželi. Hmm, hmm, hmm. Toto to znamená, tak jsou teda pro povinné očkování, nebo nejsou pro povinné. Takže oni v televizi lžou, řík, a Válek říká, ten kandidát na ministra zdravotní říká, no tak povinné očkování to asi není řešení tohle. Jako jo. Ale... A když přijde na hlasování, tak vidíte ten alibismus zase? Jako, to znamená, oni nedokážou říct, jestli jsou teda pro povinný očkování nebo ne. Já si myslím, že to je děs teda. Musím říct, že takovouhle nastupující vládu to jsem ještě ani jednou nezažil. Protože ty vlády, co já jsem zažil ve sněmovně, já jsem teda ve sněmovně dvě volební období, tak v podstatě dobře, nesouhlasil jsem programově, jasně, ale, válcovali to prostě na přestože jsem nesouhlasil s tím, co prosazují ty vlády, třeba to ČSSD a podobně, ale válcovali to hlasovat na podle toho, co chtěli prosazovat. Ale nikdy se mi nestalo, že u zásadních témat se ta vláda ještě ani neujme vlády, ale už mají premiéra. Premiér už byl jmenovaný, že jo? I včera v té v v době, takže není na co se vymlouvat. A oni prostě se zdržují u hlasování, protože neví, jestli jsou pro nebo proti. No tak to vám teda řeknu, to se máme na co těšit teda. Tečně, no, po, protože byl, pro, problém je to, že mezi tím ty občany trpí, že jo? No právě. Mezi tím lidi, lidi neví jsou nejistotě, neví co a jak, lidi podnikají, prostě mají nakoupený zásoby třeba, stejně tak se ukázalo, jako to je neskutečné, omlouvám se, já mu řeknu ještě s těma vánočníma trhama. My jsme před týdnem navrhovali zrušení nouzového stavu, mimo jiné proto, aby se nerušili taky ty vánoční trhy. Ale to bylo jenom jedna z mnoha dílčí věcí, proč, proč ten nouzový stav ne. Že jo? A znova říkám, dá se to řešit podle stávající zákonů, není potřeba nouzový stav. A, takže já nejsem nějaký popírač nebo odmítáč, to, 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 je, to, je, jasný, my ale chceme prostě, aby se k tomu přistalo rozumně. A hlavně reálně, že jo? reálně rozumně a adekvátně. To znamená, no a pak, pak koukám na televizi, Jo, ten, teďka se o tom mluvilo poslední dny, a koukám, jak zastupitel radní hlavního města Prahy za TOP 09 vykládá a ti další politici jejich, že vlastně jsou proti tomu zákazu vánoční trhu a že chtějí, aby vánoční trhy byly. Takže jejich poslanci ve sněmovně hlasují pro zákaz, protože se zdrželi. Že jo? A teď ta komedie, že oni v televizi říkají, že vlastně jsou pro to otevření. Já vám řeknu, to je otřesný tahle ta protože to by se nám v SPD nemohlo stát, že bychom takhle že by poslanecký klub nějak hlasoval v zásadní věci. Hlavně my hlasujeme v podstatě u principiální věci vždycky ano, ano, ne, ne, že jo? protože my jsme takový jako v že máme jasný názory. A teď to projevuje, že náš volič prostě si může být jistý, co budeme prosazovat celý volební období v těch principech, protože my prostě neuhýbáme, že jo? Máme jasný program. Mám ho prodiskutovaný hlavně s a To znamená, no a teďka takže oni alibisticky zase se tam zdrží. A někteří jejich politici, TOP na koalice dalších, piráti, Jakoby říkají, že vlastně vánoční trhy, že by to mělo být. Ale přitom jejich poslanci hlasují pro zrušení vánočních hmm. trhů. Takže já vám řeknu, to je oces. E, zeptám se tě, někdy jsem četl, právě z, té, z někoho od té nastupující vlády, teď nevím, kdo to byl, že na to, aby se zavedlo od 1. března povinné očkování těch vybraných skupin, o kterých jsme hovořili, není potřeba zákon a ten přívod zákon a je to, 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 to její je konečko. Je to tak? Není. Je to. Jak je to možné? Není. Není. Nás to samozřejmě nemile překvapilo. Takhle, nepřekvapilo. Já jsem to věděl. Já to řeknu jinak. Já to řeknu samozřejmě popravdě, jo. Já jsem to věděl, ale radši jsem to nechal ještě přeprověřit právníky. Zali to je skutečně tak, že ministerstvo vyhláškou může uložit povinné očkování. Je to tak. Je to tak. Podle jakého zákona? No to je prostě vyhláška ministerstva a oni můžou určit skutečně profese, které. Ale v nám ústava České republiky mm -hmm. říká, že se musíme řídit ústavou a zákony České republiky. No, vyhláška přeci ne, není ne, zákon? Ne, ne, ne. Oni se to dělá tak, totiž, že máte zákon a ten zákon v některých, u některých věcí je v tom zákonu napsáno. Podrobnosti určí vyhláška. Jo? Takže ono to je v souhladu s zákonem. Proto já tohle nemám moc rád a vždycky jsem proti tomu ve sněmovně trošku bojoval. Proti těm letem, když se jednalo o typově o takovýhle podobné věci. A nemám rád, když se do zákona píše, se napíše pár vět a pak se řekne, zbytek vyurčí určí vyhláška. Protože ta že už... na tu vyhlášku už sněmovna nemá vliv. No právě, to už děla... no, je, že tak, to, není vůbec nic demokratického. No, ale je to v souladu s zákonem. Uh -huh. A já jsem, to je přeci moje vystoupení včera ve sněmovně, proč jsem to navrhoval. Protože když... se na to ptám. No, a my jsme to přesně to mám zanalizovaný, proto jsem to ve svém projevu, který je, i na mém Facebooku, jsem to podrobně rozebral. A skutečně je to teda, a rozebíral jsem to i na tiskové konferenci včera, která běžela přímým přenosu na 24, taky na mém Facebooku a na mém YouTube, kdy skutečně, a to je ten problém, který já jsem prostě říkal i na tiskové konferenci, že je tady vláda v demisi, která vlastně nezastupuje ani většinu voličů. No tak logicky, je tam hnutí ano jenom, ČSSD už ani není v parlamentu. To znamená, hnutí ano nemá zdaleka většinu ve sněmovně, samo o sobě, že jo má 72 poslanců, poslanců je 200. A přesto skutečně ten ministr v demisi, ten ministr zdravotnicí demisi, může podle zákona, který odkazuje na to, že podrobnosti určí vyhláška, tak může uložit sám o sobě normálně určitým skupinám e, po dohodě s vládou, že ho samozřejmě nepůjde proti vládě logicky, takže může uložit normálně určitým skupinám obyvatel povinné očkování. A já v tom vidím velký problém, proto jsem se to taky v té sněmovně jsme se to snažili otevřít. Bohužel tento bod byl zamítnut, Protože jak může někdo, kdo ani nemá většinový mandát, jako jo, plošně určovat, třeba řeknu voličům SPD, že se mají poliš, po, očkovat, když ani ta vláda nemá legitimitu. Ale je to tak, skutečně vyhláškou, a minister vydává každý týden nějakou vyhlášku ministerstvo v zdravotnictví skutečně i teď vydává, a přestože je to ministr v demisi, tak ty vyhlášky platí prostě. Takže je to tak prostě, mně se to nelíbí, nejsem s tím spokojen. A druhou věcí je, že oni, kdyby to stanovili, a to jsem právě včera rozebíral v svým projevu, tak se stejně v tom zákoně napsáno, že se nemusí všichni očkovat. To už je v zákoně a to ne, oni nemůžou změnit ani vyhláškou. A to, když máte prokazatelně imunitu, jo, takže z toho by vyplývalo, že kdo si zaplatí test na buněčnou imunitu, ale v tom případě, nevím, to stojí myslím 1200, takže by to bylo, by by to jako určitě podle toho zákona, oni to sice budou tlačit, ale neměl by to mít, jo, takže v případě, by se soudil, tak by to podle mě musel vyhrát, já o tom a, také mít... je tam, a také je tam z důvodu svědomí, hmm. nebo z důvodu nějak, teď jsem zapomněl tu větu, já to tady dokonce mám sebou, pardon, jako, jo, já to tady dokonce mám, jo, a nebo je to takže v praxi zavedení povinného očkování to povinné očkování upravuje zákon o ochraně veřejného zdraví a ten zcela jednoznačně říká, že z povinného očkování je vyňat ten, kdo má proti dané infekci imunitu. A judikáty Nejvyššího správního soudu minulosti navízdali zapravdu odporucům jiných očkování případě tzv. výhrady svědomí jinými slovy, kdo prokáže imunitu, a to nejen protilátkami, ale také například buněčnou imunitu, prověřenou například certifikovanou laboratoří, ten se očkovat nebude muset stejně jako ten, který ho odmítne z morálních důvodů. Jo? Tak a e, takže, e, takže e, jako takový je teďka stav, ale samozřejmě e, jim to nebylo příjemné, když jsem to ve sněmovně říkal, protože jsem to vlastně vysvětlil i veřejnosti, která to zrovna sleduje tu politiku, No, protože to ta vláda nechce slyšet, te, te, tohleto. Ale je to tak, jo? samozřejmě oni budou tlačit a samozřejmě ten občan bude v nevýhodě, protože řekne, ne, já, já, já nechci očkovaný, ale někdo mu to musí dát k soudu, bude se soudit, že jo? a podobně, uh, bude to třeba trvat, že jo? a pak to třeba vyhraje, jo? Takže, ale takový je dneska stav, jo? takže je to skutečně, já bych řekl, šokující je to, že skutečně ministr v demisi, Adam Vojtěch, jeden člověk, který už není ani poslanec dokonce, to bych chtěl na to. Jo, není ani poslanec, dobře, no, on nekandidoval už na poslance. no, protože mm. on má domluvený hotovol vyslance. No, tak on už nekandidoval. Takže on není ani poslanec, takže nemá ani mandát od voličů už dokonce, no, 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 ani v rámci no, no, no. té strany. A ten může svojí vyhláškou skutečně plošně určit to, to, to očkování. A nám se to absolutně nelíbí. A nelíbí se nám ani ta politická hra. Já jsem to včera řekl ve sněmovně ve svém projevu. Ono totiž má ještě politický rozměr. A občané se stávají rukojmými, musím říct. jo. A nám se to vůbec nelíbí. A protože Andrej Babiš to totiž řekl podle mého názoru, a řekl jsem to i včera ve sněmovně, nikdo to nerozporoval, ani on, který vystoupil po mně. Sice, tam měl, sice měl trošku narážel tam na mě, ale, jakoby, ale nerozporoval to, protože to už je politická hra. Protože oni to chtějí tou vyhláškou udělat, ten plán jejich je, podle mého názoru, předtím, než se schopí ta pěti koalice vlády. To znamená, oni vydají vyhlášku, že od 1. třetí 2022. Jo? A teď vám vysvětlím, co je to na tom příkladu, co je to politika, jaká je to vlastně špína. A jaký lidi jsou vlastně jenom obětníma beránkama her prostě politiku A je to otřes. Takže Andrej Babiš moc dobře ví, že když dá povinné očkování e, tou vyhláškou, že rozdělí společnost. Že třetina očkovaná není cca a dvě třetiny ano. Moc dobře ví, že u policistů čtvrtina policistů, e, přeci policejní prezident řekl, že 10 tisíc policistů by odešlo. To je čtvrtina, ale pozor, to je čtvrtina mm, mm. policistů, je to 42 tisíc. Že by odešlo, jestli se nakáže, e, přikáže povinné očkování. Tak, a teďka, co je ten fuozovka zrůdný pán André Babiše? A on je opravdu hráč, ale mně se to fakt nelíbí si takhle brát hmm. jako rukojmí za lidi. Takže on nechá vydat vyhlášku Adama Vojtěcha. Takový jeho plán. Možná z toho ještě se jde, ale to je ten původní plán. Ale já už jsem to zveřejnil, tak teďka si to třeba rozmyslí, ale nevím, ta hra je vysoko. Dá vyhlášku a opustí vládu vlastně. A teď se to chopí ta pěti koalice. Takže lidi vystresovaní, občani, jo, ty budou vystresovaní se lidí, to ale pana premiéra Babiša nezajímá samozřejmě, že jeho zajímá potopit tu pěti koalici. Tak, a teď ta pěti koalice bude muset rozhodnout o tom, jestli tu vyhlášku zruší nebo ne. A to je politická hra, kdy lidi jsou obětí. Takže, jestli ta pěti koalice tu vyhlášku, když už ji jednou vydá, vydáte, ministr, byť v demisi, tak ona vlastně ta pěti koalice teď se nezavděčí nikomu. Že když ji zruší tu vyhlášku, tak našle třeba dvě třetiny očkovaných, který řeknou, proč se ta třetina neočkuje. Jestli nezruší, tak ta třetina neočkovaných. Jo, jako absolutně. A mezi nimi oni mají taky voliči, tam v pěti koalice, stoprocentně. To je tím, že je to třetina lidí, takže tam taky nějaký voliči musí být. Nebo v jejich rodinách minimálně. Tak samozřejmě si znepřátelí tu třetinu. Takže buď si znepřátelí dvě třetiny občanů, nebo třetinu. Což je ale strašně moc obojí. Proto on vlastně teďka chce tu vyhlášku tlačit. No, hodit to na hrb. On chce nejdřív přijmout, aby jo. to ministr udělal. Mm, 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 mm. Právě proto je tam ten termín až jo. za, za čtyři měsíce aby určitě už to ta pěti u té vlády byla. No pozor, to je všechno promyšlený mm, z jeho strany. Mm, mm, je to zrůdný prostě, je to zrůdný plán. Jako kde prostě občani jsou obětma, který budou ve stresu teďka. Hlavně ta třetina neočkovaných. A teď to chce hodit na tu pěti koalici, aby oni potom rozhodli, jestli teda tu vyhlášku nechají nebo zrušejí. A tím on jim vlastně rozpoltí voliče. Takže to, na tomhle příkladu jsem vám ukázal, co to je vysoká politika, jak to vůbec není prostě, vůbec ne, nejde o prospěch lidí. Ne, vůbec to není ne, ne, ne. prospěch lidí. A my prostě říkáme a držíme naše stanovisko, který je demokratický a myslím, že je správný, prostě nepovinnému očkování. Um, my nejsme nějaký odmítači, jak jsem říkal, my navrhujeme přeci alternativy, ať se uznávají protilátky jako ve Švýcarsku, Já, no. dále, ať se uznávají negativní PCR testy, ať to stát proplácí. Přesně se ukazuje, že dochází naše slova, protože bez zapojení všech deseti milionů občanů se to prostě nedá zvládnout, protože když vláda všechno vsadila jenom na očkování, No ale ty třetina lidí se očkovat nechce. Já třeba taky nejsem očkovaný. ale nejsem odmítač očkování. Já mám tetanus, mám, mám na typu, ale to jsou desítky let prověřené vakcíny, proč bych proti tomu něco měl mít, jo? jo? Tady je problém, že u ty vakcíny ještě nejsou hotová ta třetí fáze těch klinických studií, ano, ano, ano. co říkají i prostě profesoři významní jako odpirka a, hmm. a další prostě. Je, je to vlastně desítky, je tam podepsaných vlastně lékařů pod tu veřejnou výzvou teďka, no, jak, ne, je, okoluje takže samozřejmě kdyby to byla vakcína, která by existovala tady jako je to Tetanus, jako je to TBC jako je to prostě ani, černý kašel, no takhle to jsou desítky let prověřený vakcíny, no tak já myslím, že by ta situace byla jiná no, jo? samozřejmě, jo, ta situace ne? by byla jiná tady je ten problém, že se oprávněně se nebo Slyším to i třeba od, od mladých dívek, který třeba plánují rodinu, tak se logicky bojí, uh, jestli jak, jak, to bude třeba s, s těhotenstvím takhle, ale postupně už nohy podlíhají, žil, kvůli zaměstnání a podobně. Ale uh, je samozřejmě, takže tady jsem vám popsal, <laughs> popsal na té situaci, jak prostě, jak lidi jsou bohužel součástí hry těchto politiků a my prostě jako SPD se tam jediní podle mě chováme normálně, že vždycky myslíme na toho člověka, protože já prostě nechci chodit, já na rozdíl od Andrej Babiše nechodím prostě, uh, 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 prostě uh, jenom uh, za nějakýma tma, sklama a uh, ochrankou, ochránkou. Jako jo, já chodím i mezi normálně, mezi lidma a prostě uh, řídím si svoje auto, že jo, jako jo, a a prostě takže já si nenechám nadávat pak od lidí a e, to, že jo, já si to prostě ani nemůžu dovolit, já vždycky musím myslet na lidi hmm. nejdřív, že jo. No. A to nechtěný... no a, a mě navíc každý pozná, že jo, zároveň, že jo, aho, takže, aho, takže aho. jako... Ale to, to mi ono to je správně, prostě. Co říkáte na to, že předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen, on Němci říkají Ursula, ale my Češi říkáme Uršula, takže tahle ta Uršula, Chce navrhnout a prosadit Evropské komisi, aby se přijala vyhláška závazná Evropské komisi pro všechny členské státy, s tím, že při té covidové době by Evropská komise přejímala veškeré pravomoce, co se týče rozhodování o usudech lidí v členských zemích sama. To znamená, zvedl se teda velká vlna odporu i ve státech, které jinak jsou eurojerské, ale to by znamenalo, že podstatně oni by vyhlásili nouzový stav a to, se, to, to by se mohlo v rámci nouzového stavu dělat i bez našeho vědomí a opatření, třeba daňové opatření, mohly by se dělat cenové opatření, mohlo by se dělat cokoliv. Jak se na to dívá SPD a co proti tomu může dělat? Prosím vás, to je absolutně nepřijatelný pro nás. Ale to je absolutně nepřijatelný. Protože tady sice v České republice dobře s něčím souhlasíme, s nějakou stranou, s někou ne, ale aspoň ty občaní ty politiky vidějí, znají jejich jména, mluví jejich řečí, aspoň prostě můžou nějakým poslanci, byť třeba ne těm, špičky, ne těm, ministrům a takhle prostě zaťukat někde, potkají třeba, nevím, ve svém městečku někde, samozřejmě ty méně vlivný, že jo, především, a aspoň můžou něco říct, jo, aspoň prostě to, ale teď si vemte, že, takže aspoň je tady nějaká v té desetiminutové vazbě, byť to, my s tím nejsme spokojeni, protože my prosazujeme přímou demokracii, že jo, takže bychom byli rádi, aby ta zpětná vazba od občanů byla trošku na jiné úrovni, to znamená formu zákona o referendu nebo přímá volba odvolatelnost politiků a podobně. Ale teď si vemte, že v Evropské unii někde prostě tisíc kilometrů daleko o našich životech a o našich osudech, o našem zdravotním stavu a o všem, budou rozhodovat cizinci, který vůbec neumí česky. Nikdy tady s náma nežili. A ani tady nebyli. No, ani tady třeba nikdy nebyli. V podstatě my je vůbec nezajímáme. Hmm. Jo, protože hmm. ve vedení Evropské komise, když se podíváte na, na předsedu Evropské komise, no tak tam z České republiky nikdo nebyl, předseda Evropské komise. Jsou vždycky nějaký Němec a podobně. A e, takže to je prostě úplně nepřijatelné. A mě opravdu se musím důrazně ohradit A připomeňme, jak se k tomu staví i politici z ostatních stran. Tak, to by mě zajímalo? No, oni mlčí? Mlčej, právě. Počkej, to oni mlčí? To ano. jsem chtěl říct, no to ne Ne, Oni mlčí? No, já už, si, to, to já už jsem položil otázku, ano. ale zároveň na ní mám odpověď, že jo, protože to vím. Oni mlčí? Ano. Jediný SPD na to upozorňuje. A to teda vám řeknu, že to je, to je opravdu snad jedna z největších nočních můr, která mám, že o mém životě, mě, který žiju v České republice, a o tom, o mým zdravotním, zdravotních opatřeních a o mým tohletom, Jo, daně, takhle, tak je to pro mě nepřijatelný. Ale o mým zdraví, no. že bude rozhodovat někdo, koho ani nevím, kdo to je. No, jako jo, to, ke kterému nemáte ani odvolání, nic ho nemůžu zeptat na to. Jo, to je prostě úplně neuvěřitelné, co se děje. No a samozřejmě ruku v ruce s tím, jako ten trend samozřejmě už nastupuje i, i s novou německou vládou. Což je teď, teď se tam mluvě po volbách vlastně chopila vlády zelení. Že to je prostě úplně. Jo. Liberální demokrati. No, pak, jsou tam, a, pak jsou tam liberální demokrati a socialisti. a socialisti. No, a v podstatě se ukazuje, že ta vláda snad bude ještě šílenější než vláda no, Angli e, Tam. E, no, Protože proto, proto, ona naprosto otevřeně prosazuje přeměnu Evropské unie to, pro, v jeden evropský federální stát. To. Tohle to pronesla na svým vstupním rozhovoru nová ministrině zahraničí, ano. já nevím, jak se Angela Barboková, nebo jak se ano. jmenuje, tak nějak. A ta řekla, že si neumí představit Evropu jinak, než jako celiství federální, federální stát s jednou vládou, s jedním ministrem zahraničí a s jedním ministry a ty státy by se staly v podstatě jenom jakýsi, jakýmisi regiony, které by museli poslouchat. To znamená, ještě je to horší, než je to ve Spojených státech. Tam si jednotlivé státy můžou přijímat zákony, tady bychom si je nemohli, jenom nějaký regionální vyhláš. No tak hlavně je jako opravdu příznačný je, že ty Němce, jakože já nemám nic proti běžným řadovýmu Němci, proč, jo, to tam je spousta určitě fajn lidí a když taky, třeba když jezdím do Německa, že jo, tak ty, ty normální lidi ti za to vůbec ani v podstatě nemůžou, že jo, kromě toho, že podle mě nevolí úplně ideální strany z našeho pohledu. Tak to u nás taky ne. Ale prostě chodí do práce a, a no, hmm. jako a nějak, nějak asi život normální, žijou normálníma životama, že jo. Ale to, jak, to co chci říct je, že ty Němce příznačně, one prostě neopouští pořád ten sen ovládnout ostatní národy a tu Evropu. Čtvrtá říš? No, já to považuji za mimořádně nebezpečnou věc. A je, je. Proč jsem to říkal před chvílí, to, co jsem řekl, že se nechci dotknout nějakých řadových Němců a takhle, nechci to paušalizovat. Ale to, jak prostě ti, kdo vedou to Německo, kdo jsou v té politice, tak jak oni mají pořád v sobě. Že přemožnými způsoby, a teď se jim to začíná dařit, ale je to i kvůli slabosti českých politiků, no, no. i kvůli slabosti našich vlád, protože kdyby u vlády byly tady, kdyby se dostal do vlády SPD, no tak pochopitelně my budeme dělat politiku, která bude blízko politice Poláků, že jo, práva a spravedlnosti, polské vládní strany, bude to blízce politice, ne ve všem, jo, ale v mnoha aspektech to bude podobný jako Orbán, že jo, Maďarsku, nebo jako Japonsko, mimochodem, jedna z nejsilnějších ekonomicky, nejsilnějších, prosperujících zemí, prostě tam je vlastnická vláda, celou dobu od druhé světové války Jo, prostě slušní lidi jsou na prvním místě tam, žádný nepřizpůsobí nejsou, protože není žádná podpora, ani pro ne no, no, nepřizpůsobí. No, no, no. no a když nemáte sociální podporu pro nepřizpůsobí, tak oni ani nevznikli, že? Protože proč by vznikali, když... Když, když to nic ne neměli. Přesně, prostě, když nebudu dostat. Není, jsou, není tam žádná nelegální migrace, přitom v Japonsku je průměrný plat 80 tisíc měsíčně, přepočná mm. koruny už z 80. let, jo, jako co jsem, co jsem přišel už k rozumu. Já jsem, já jsem narozený 1972, tak už to bylo tenkrát, tam byl ten plat takový přepočtu mm, mm, mm. E, zatímco v Československu byl 3000 měsíčně plat, jo? takže tam byl rozdíl 30 násobný v Japonsku vyšší. No takže by to samozřejmě dává to všechny předpoklady k tomu, aby tam ta migrace probíhala. No vůbec, protože tam se v nelegální migrace, tam není žádná podpora nelegálním migrantům, že jo. To znamená logicky, kde není nabídka, není poptávka, že jo. Takže to jsou všechno prostě jednoduchý mechanismy, které samozřejmě bychom rádi aplikovali v České republice. No a pak samozřejmě to bychom se divili, kolik v rozpočtu by najednou bylo peněz, kdyby se nevydávalo na blbosti, že jo. Takže Samozřejmě, ty cíle těch Němců, no to je teda mimořádně nebezpečný. E, zase, prostě teď se tady bude chopit prostě vlády servilní pěti koalice vůči Bruselu. Babiš byl servilní ovšem taky, protože on, jak víme, tak hlásal něco jiného Bruselu a jeho europoslanci hlasovali vždycky pro všechno, co bylo, co diktovala EU a jenom Čechách vždycky říkal něco hmm. jiného. Ale a tady bych rád u té u hmm. nově vznikající německé vládní trojkoalice ještě upozornil na jednu věc, která se dotkne, ale. E, Peněženek českých lidí. A to je klíčový taky. Zelený úděl. A to, ano, že oni vyhlásili, že chtějí zvýšit podíl energii z obnovitelných zdrojů do roku 2030 na 80% oproti ano. původnímu cíli 65%. Ano. Což, což, což ovšem znamená, že, že v podstatě urychlují tu záležitost, že vlastně, no takhle Česká republika, jo. My jsme závislí za na automobilovým průmyslu za A, tož je za B, my nemáme dostatek prostě obnovitelných zdrojů. Jako to znamená, u nás se to projeví samozřejmě velkým zdražím energie a to už se projevuje na základě této tý politiky Evropské unie. No, no. My jsme pro rozumnou ochranu přírody, ale ne na základě termínů, který vyhlašuje Evropská unie. Protože ten termín, plošný termín, jako který vyhlašuje Německo a Evropská unie, ono je to totiž, proto o tom mluvím, to rozhodnutí té nové německé vlády automaticky ovlivňuje celou Evropu, že? No, no. Jo, proto o tom mluvím, jo. A to, i nás. A, Protože Evropě vládne Německo, co si budeme povídat. No jasně, ale i ekonomicky, že jo. jo ale, že... No, ne vůbec, celkově. Je, takže když Německo řekne si tam vláda, že do roku 2030, že bude 80% prostě energie podíl z obnovitelných zdrojů, to znamená v podstatě tam budou jezdit už jenom elektromobily potom, tak, tak pochopitelně se musí ostatní země přizpůsobit, že jo, jo? To znamená, my v podstatě, naši občani, kteří třeba jsou zvenková, a táta, táta od rodiny jezdí prostě potřebuje jezdit, já nevím, do ob dvě vesnice vedle do práce ráno. Tak čím bude jezdit? Kde vezme peníze na elektromobil. Elektromobil budou drahý, protože nebudou mít konkurenci logicky, takže hmm. budou drahý. Teď je konkurence. Teď je spalovací motor elektromobil, že jo, jako, to znamená samozřejmě se to nějak zase vyvažuje. Ale v okamžiku, že máte jednu jenom volbu. No tak to si nedělejme i, i různě to bude to probíhat. Je, to, je, to je přesně to, jo, to je, to bylo přesně v tom plánu nového světového řádu. No že tam bude auto, elektromobily, to už jsem psal před x lety, tak drahý a nedosažitelný pro běžnou populaci, že tím elektriky bude dost, že se nemusí bát, že by nevydrželi sítě, protože ty auta budou jenom pro úzkou skupinu prominentních osob, VIP osob. No a ostatní budou sdílet dopravu, byty a něco všechno. Tak, ještě. A můžou no. si koupit prej elektrokolo. No, <laughs> to jsem tam taky někde čet. No, to bude skvělý v zimě, jo, teda. Takže no. v zimě, když bude 15 pod nulou, tak je z nějakým 5 km, 10 km. No, tak, co va, tak co vaší babičce se udělá špatně, potřebujete ji odvíc někam. Taky, na taky vezměte teda elektrokolo v zimě, ano, že jo, ano, to, tak ano, to je teda ano. bomba. No, uh, takže já jsem chtěl tohleto upozornit. No a samozřejmě ta nastupující česká vláda opět to umlčí. Hmm, jo, opět to umlčí a už se vracím na začátek našeho rozhovoru. zdražování jo. To opravdu budeme tvrdě vyžadovat po té nové vládě. Když teda chtějí vládnout, když se dohodli bez SPD, dobře, tak ať okamžitě vyřeší zdražování. Ty důvody, proč se zdražuje, všichni víme. Jsou to tři oblasti, které je potřeba řešit. SPD představilo opakovaně ta, ta, naše řešení, je to bydlení, energie, potraviny. Je to jednoduchý jak facka, jo, který oblasti je potřeba řešit. no, a, a, my jsme navrhli konkrétní řešení, co a jak to už tady nebudu opakovat, v televizi jsem to říkal mnohokrát. Tak ta nově nastupující vládní pěti koalice to d, d, zatím navrhla nic, do vládního prohlášení taky nedala nic, ne. protože se to evidentně bojí, hmm. jako, protože, hmm. jo, protože, oni na to nebudou mít řešení, protože naslibovali v zahraničí to, jak jsem říkal, v vodu spoustu peněz, takže logicky na to ne, už v rozpočtu peníze nejsou. Ale chce vůbec no? ta koalice vládnout a nebo ji stačí, když bere peníze? No tak uh, vidíme, že ten tak na branku tam ve skutečnosti moc není. Je. Že, si podívejte, že klíčový ministerstvo práce sociální věcí, nakonec, protože nikdo z lidovců to nechtěl vzít. Jo, nikdo z lidovců no. nechtěl vzít, ti dva, kteří to měli dělat, tak odstoupili do toho irichtrová s tou, s tou Pekarovou, ty taky původně to no, měli mít no. a ty taky řekli, že to nechtějí dělat. No a takže nakonec to má být Jurečka, předseda lidovců, který se nikdy tomu nevěnoval, protože už to, všichni se to bojí vzít to ministerstvo. Takže teďka mají problémy s dalšími kandidáty, no tak... Problém je, že čas běží a lidem se všechno zdražuje. My, my, opravdu budeme požadovat neprodleně, neprodleně hned, jak získají důvěru. Jo, oni si prohlasují důvěru vládě, ale to má být až někdy první 14. v lednu se o tom hlasovat. Tak prostě budeme, na, my okamžitě nastupují a prostě budou chtít okamžitě řešení o mm, té věci. A řeknou, jak to teda vyřeší a kdy. ještě poslední otázka před přestávkou. Tady se už spekuluje, to jo. I mnozí politilo, politologové dokonce o tom spekulují i, i v novinách, že zaprvé se teď projevilo volební neúspěch, který řekl bych, volební debakl Pirátů, že se začínají rozpadat. Ano, to tak. Oni se jim, i ty tahouni takový, takže se jim vzdávají členství, anebo když tam je jeden slušný, to je ten právník přes lékařský ano, právo, ten dostal, který říká pravdu, a je to jediný sympatický pirát, abych se přiznal, tak toho vyhazujou. Jo, Takže Stan evidentně podrazili svý koaliční partnery. Takže mnoho těch politologů tvrdí, že ta koalice nevydrží čtyři roky. Já tvrdím na druhou stranu, že ta touha po vládnutí, pomoci a po penězích bude přes, přesahovat ty rozpory. Jak to vidíš ty, jako zkušený politik? Tak... Šanci na, na tuto tu vládu, jak vydrží? Tak, takhle. Hodně záleží na občanech, jo, ale, jak se to postaví, ale já si spíš si myslím, že bude mít problémy ta vláda. Problémy bude, já nepadne. Si, já si spíš myslím, že budou mít ve finále celkem problém to udržet, jo, ale nevím, čtyři roky je hrozně dlouhá doba. Já si spíš myslím, že budou mít ty problémy, protože moc... Ty, oni udělají všechno pro to, aby se udrželi. Aj. Že oni budou mít tolik lidí přisátých na kolítka. Všechno možný. Ale uh, to zdražování bude probíhat tak masivně, že v podstatě to musí znepokojit už i jejich voliče. jo? A navíc my přeci víme, že, že většina občanů nevolila tuto pětí koalici, protože milion hlasů propadlo a to byly vesměs hlasy pro strany, které jsou z jiného názorového spektra než ta pěti koalice, že jo? Ano, jo? ano, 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 Takže propadly hlasy komunistů, sociální demokracie, šlacht, tak šlachtá, tak, tak, ten byl jako... Ten byl s Babišem. No, v no, no a, e, a tak dále, trikolora a podobně. To znamená, já si myslím, že a my, my, samozřejmě to budeme katalyzovat, to říkám upřímně, že my nebudeme k tomu mlčet, k tomu zdražování, že oni to nebudou řešit. Jo, a že, šáhnou <totipravení> chtějí šáhnout na peníze slušným lidem, včetně důchodců, to prostě my nebudeme mlčet k tomuhle tomu, ani nemlčíme už teď. A ta, ta nespokojenost bude stoupat. Jo. Je předpoklád celkem, že piráti, kteří už teď se rozpadají, že jak víme, tak to bude mít ještě nějaký průběh a piráti se budou muset v nějakém okamžiku rozhodnout, jestli v té vládě budou chtít pokračovat nebo ne. Protože je začíná potkávat syndrom ČSSD. To znamená, že už hodili za hlavu celý svůj program, jak vidíme. Ano, oni neprosadili vůbec nic už a pouze si vybrali ty korita. No, no. A, a dokonce předseda Pirátu Ivan Bartoš, jak víme, a už to bylo i medializované, je to ten důvod, proč ti významní piráti odstupují. No, to rozpadá. No, no. Je to jeden z těch důvodů, že kumuluje ty funkce. No, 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 no. Přitom piráti slibovali, že nebudou kumulovat funkce například poslance a ministra. No, no. Ale protože se jí předseda Ivan Bartoš bojí, protože jsou pátý kolo odvozu v té vládě, protože čtyři piráti poslanci nejsou potřeba pro, pro udržení vlády. Protože mají 108 ale, poslanců ale, ale, dohromady, ale, ale. takže i když 4 ubydou, tak je to pořád 104. Tak on se bojí, že by ho na jednu stranu chcebej za každou cenu ministrem, na druhou stranu se bojí, že až ho z, z, z vlády vyhodí piráty, až budou se odejít, tak on zůstane bez poslaneckého mandátu, kdyby se vzdal. A to jak by se živil? A jak by se živil? Hm. To znamená, takže všechny ty řeči, že se živil před počítačem někde, všechno řeči a lži. Živil, živil, ale to korítko ze státního je mu evidentně milejší. Hmm. Takže on zradil úplně všechno. On, oni vlastně Piráti obelhali voliče, oni je podvedli, že jo. jo? Takže tohle to vidí. Proto ty Piráti, oni to i říkají, ty Piráti, co o, o, odstupujou. že jo. Že je to ten důvod, že zradili vlastně všechno, všechno ty Piráti, že už jdou jenom po koritech, jo. Tak, a teďka, já vám řeknu, proč o tom hovořím. Já vím, že už je po devátý. Protože ty Piráti by udělali nejlíp, jo. A teď už to můžu říct, že už do té vlády vlezli. Tak e, nebo zatím ještě nemají důvěru, nezískali, ale to už je formalita teďka. No, no to je. Oni by udělali podle mě nejlíp, kdyby do té vlády nešli. okamžiku, že teď už si to odsouhlasili, jo, teď kdyby řekli, že ně nepůjdou, tak je to úplná blamáš už. Hmm, hmm, tak to jim klesnou preference úplně podle mě pod 5%, protože to už tam nemůže nikdo dovolit, jako někdo s občou takovou stranu, která teďka už, už chodí na pohovory k prezidentovi a teďka cuknou ne, na poslední chvíli. ne, necukrou. Ne, no, ne, já to říkám já to vím, no, no, Tak to no, no, už by je, tak teď v této fázi, no, i když no. ještě nezískali důvěru, že se budím tak v této fázi, by cukli, tak to je už úplně nevolitelná strana, geologicky. No. že logicky, jo? protože tak to si dělají srandu z lidí. Ale abych šel k té pointě. Piráti, tím, že vlezli do té vlády, tak podle mě udělali velkou chybu. Protože oni v té vládě nejsou potřeba. Neboli, když jakýkoliv problém, který se bude kumulovat, velký problém typu nevyřešení zdražování, na no tak na koho se to hmm. jako první hodí? Jako jo, prostě něco vymyslej a uh, vymyslej, i kdyby, za to, i kdyby to neměli vyvládět na starosti, vymysleli nějaký zástupný problém o pirátech, ty jejich, ty jejich kolegové, ty to vidíme, že i ten stan, který s nimi v kolekci už je hodil přes palubu, no, no. úplně natvrdo, že jo? jo, takže oni říkali, jak jsou kamarádi, jako jo, Bartoš říkal, jak je s Vítkem kamarád, s, zvítk, Vítkem Rakuša, jako a Vítek říká, že zase Ivan je skvělej, no a hodili je hnedka přes no, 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 no. palubu, jak to bylo, hnedka po volbách a úplně, úplně, úplně natvrdo. A Teďka samozřejmě oni budou tím prvním na řadě, na koho se to hodí všechno. Hmm, hmm, I kdyby nějakou vytvořenou kauzou, že jo, i kdyby něčím, že špatní jsou ti piráti. Protože oni je nepotřebují. Takže oni tam jsou, oni jsou tam ne pátý kolo odvozu, oni budou tím, tím prostě hromosvodem v případě obrovského problému. první... Budou na řadu oni. Půjde, p, první podle piráti, tím se to oddálí. Nicméně, pak samozřejmě, a pak už by to byla 104. No a 104 už není moc. V, v době, kdy je pnutí a tenze, jo? Hmm. To znamená, 104 už není moc. Do toho si vemte, že především e, otázkou a neznámou budou někteří poslanci stanu. A tady to řeknou poprvé někde v médiích. Protože v okamžiku, že jste starostou na malém městě nebo na vesnici a budete hlasovat, jako hlasujou pro tyhle ty proti lidem. a zároveň nevyřešejí zdražování hmm. pro lidi, tak co jim ty lidi na té vesnici začnou říkat? Jo, jako Co jim budou říkat, když tam oni jsou nějaký starosta z malého města mm -hmm. vesnice. To taky nebude tak jednoduchý. Jo, mm -hmm. jako jo. jo? A, a začali opravdu špatně teďka s tím prohlášením a s tím vládním a prohlášením takhle, protože sami si rozdělili na standardní, přidali si korita a pro lidi nic. A lidem chodí složenky. Mm -hmm. To znamená, uh, jako já si myslím, že uh, já si myslím, že to skutečně teď bude záležet hodně a Andrej Babiš teda to taky cítí jako tu svoji velkou šanci, mm -hmm. protože a my upřímně řečeno, my budeme dělat, my budeme tvrdou opozicí, protože tohle se nám vůbec nelíbí, jakože se nemyslí na lidi. A uh, jako my, jako když nás takhle, zvlášť když nás takhle vyřadili ze všeho, tak my se s tím, takhle, my se s tím tak jako tak nebudeme mazlit, ale tohle to opravdu je absolutně, absolutně, oni předvedli absolutně bezohledný přístup vůči voličům SPD. Prostě kdy, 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 jsme viděli ty pozice ve sněmovně. Zkrátka, jak se dole lesa volá, tak se ze No tak pochopitelně. Na hrubý pítel, hrubá záplata. No, ale, ale, sam, budete... ale, nám jde hlavně o že jo? Hmm. jo o, o naše voliče. To znamená, já si myslím, když tady rozebíráme tu tvoji otázku, samozřejmě ty peníze, ty korita, protože oni teďka dají stovky stovky svých stranníků dají na náměstky do dozorčí hra stádních firm, budou tam sosat prostě plnými doušky velký peníze, takže tam vznikne i takový zpětný tlak na to, aby tu vládu drželi. Ale ty lidi, ty čtyři roky je docela dlouhá doba, jo, nebo je to celkem dlouhá doba a v okamžiku, že se bude všechno zdražovat a bude se zdražovat, protože to je ten plán té Evropské unie teďka. Prostě tyhle ty šílený zelený úděla mm. potravinová nesoběstačnost naše, takže my nemáme kde, kde mít alternativní prostě základní potraviny, než prostě z dovozu mm. od někud, jo? to znamená, nemáme na to vůbec vliv, že jo. No, i prostě na tu cenovou politiku stát na to nemá žádný vliv, proto my chceme vrátit tu potravinovou soběstačnost a bezpečnost základních potravinářů, který lze pěstovat u nás, aby na to stát mohl mít nějaký vliv, kdyby docházelo k extrémnímu zdražování a podobně. To znamená, to jsou všechno věci, které ta vládní pětikoalice nebude řešit, nechce řešit, protože dělá politiku Bruselu, ale lidi to budou cítit na peněženkách. Jakže uvidíme budou to cítit na peněženkách a teď je důležitý, a už to cítí na peněženkách a důležitý, aby se ozvali hlavně lidi, jo, aby se ozvali a ozvali se ve volbách. Vážení přátelé, to bylo první hodinka povídání s Tomem Vokamorou, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku, pustíme pár písniček a za 4 hodinky zase naslyšenou s vašimi dotazy a telefonáty. Je po přestávce. A my jsme tady zase s Tomiem Okamorou. Tomio, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer tak, všem posluchačům. Vážení přátelé, než vám dáme prostor, tak tady mám na, na a ještě jeden dotaz, který se týká v podstatě nás a Evropy. Četl jsem projev malcké eurokomisařky Heleny Dáliové, která prohlásila, že by Evropa měla zrušit pojem Vánoce že by měla zrušit eh, pojem křesní jméno a to proto, že, by to, že to některé ty národy uráží, které tady žijou. Eh, co na to říkáš? Tak, eh, já bych to trošku rozšířil, protože... Ona to říkala víc, protože samozřejmě. Protože to je totiž z uniklého dokumentu, který, který se ale už k němu oficiálně eh, Evropská komise přihlásila. A je to interní dokument Evropské komise ohledně inkluzivní komunikace ano, se to inkluzivní komunikace, ano. ano. A v podstatě v tom, v tom dokumentu Evropská komise navrhuje a je určen tento dokument pro eurokomisaře a pro byrokratický aparát Evropské komise, aby už příkladem, a určuje, která slova a výrazy se nesmí používat nově. A takže má být nově zakázáno používat slovo Vánoce. Sváteční čas. Potom ne? Vánoční svátky. Ano. Dále, doko dále oslovení dámy a pánové, aby se to nedotklo těch, kdo se necítí být ani dámou, ani pánem. A, e, a tak dále. To znamená, no a právě ta komisařka, e, hmm. ta, ta, protože ono, se to, ono to uniklo, ten dokument, tak ta malcká eurokomisařka se potom lekla a dokument okamžitě stáhla a prohlásila, že bude ještě dopracován. No, jo, jako, to znamená, podívejte se, co se vytváří v Evropské unii. Já myslím, že je to úplně neuvěřitelný, jo. A čemu se hlavně věnují vůbec? Čemu se věnují? Mm. Jako, jako za co utrácí peníze, jako který i Česká republika odvádí obrovské peníze do rozpočtu no, Evropské no, unie. No, no. O tom se neví, že jo, jako, protože tady se vždycky mluví o nějakých dotacích, jako, ale my tam přesně odvádíme obrovské peníze. Takže jako to znamená, a je to přesně, je to vlastně komisařka pro rovnost Malťanka Helena Daliová. že jo. No. To znamená, já jako to je šílený a já říkám, že jediným řešením je prostě referendum o vystoupení z EU uh, a já jsem pro odchod, protože tohle nemá smysl přeci. A bude to horší. Ještě. Já chci mít tady prostě Vánoce, já chci mít Velikonoce, uh, já prostě si myslím, že, že když jsme se narodili, prostě mě je 49, jo, jako na mě vždycky utočí různí aktivisti, ale mě už nepředělají. Jo, já jsem vyrůstal ve světě, kde prostě buď jste prostě kluk nebo holka, jste se narodili, Žádný třetí pohlaví, já jsem nikdy neviděl, že by se jen narodil jako třetí pohlaví. Jestli to někdo viděl, ať mi to ukáže někde v porodnici. No tak existují tady hermafroditi, to tady existuje. No tak, když se jen narodí, Do... tak se doktor podívá porodník, jo, jestli máte pindíka nebo pipinku, když to a, řeknu v době. No, hermafroditi mají ovoje. No, no tak. A no, e... no, je to taková výjimka, veliká. No jasně, no, no ale tak o, to, o tom bych nehovořil. A, a prostě máte tam hnedka hmm. uvedeno v okamžiku narození, jasně, jestli jestli no. kluk nebo Volka, holka, no. No, a mě opravdu, jako můžou stokrát tady mi tady vykládat, že to přeci navrhovali piráti, že jo. Jako, no, že, no. že chtějí mít to VC uh, pro třetí pohlaví. No, no tak ještě, že propadli ve volbách, protože zase na takové věci vynakládat veřejný peníze, no nezlobte se na mě. To je přeci úplně odsestný, že jo. No. Tak jdeme na otázky. To je no. docela zajímavá otázka. Dobrý večer, pánové, chci se zeptat, kolik se sebralo podpisu na petici pro zachování České koruny. Nikde jsem neviděla únaje, údaje. Jinak přejí Tomiovi pevné nervy v Poslanecké sněmovně přeje Zuzana Vítová a dodává. Co můžeme udělat pro to, aby očkování nebylo povinné. Tak já to z hlavy nevím to číslo, musím říct. Jo, já jsem teďka nechal ty petice přepočítat. Teď to zrovna začali předevčírem, myslím, u nás na poslenském klubu tu naší petici, on tě petici asi možná bylo dokonce víc, jo, mm -hmm. ale tu naší tak jsem teďka to, tam, teďka to, tam, počítají a budou to mít dopočítané podle mě během týdne, třeba 14 dnů. Já jsem nechal přepočítat všechny petice, které tam máme, abychom se dobrali čísla, takže já to teďka z hlavy bohužel nevím. A co se týče, co se týče toho... Co udělat, abychom neměli to povinné očkování? No tak, jako to prostě... Já nevím, co teď udělat, jo, jako my... Protesty, my jako, masové protesty. My jako, poslanec, my jako strana, jak, jak víte, my jsme dali tu správní žalobu teďka mm. proti opatřením v okamžiku, že ta vyhláška, uh, oni ji můžou vydat, to je, to je legální, ale okamžiku, že by byl někdo nucen, že jo, a že by byl někdo nucen, jak jsem říkal... Přestože podle platného zákona je z toho povinného očkování vyňat ten, kdo má proti dané infekci imunitu, anebo taky judikát nejvyššího správního soudu v minulosti dali navíc zapravdu odpůrcům jiných očkování případ takzvané výhrady, výhrady svědomí. Jo, to, zná, to odvíjte z morální důvodů. Takže to, co my budeme dělat jako SPD, tak v okamžiku, že byl někdo nucen, přestože zákon moří takhle, tak my to zase dáme k soudu. Jako jo, jo my, my to dáme k soudu, to je to, co můžeme jako parlamentní strana udělat, e, protože my na to máme prostředky, máme na to aparát jako jo, a budeme do toho investovat. Samozřejmě, že ty právníci nejsou zdarmo, ale co může dělat řadový občan, když to může v podstatě, tak řadový občan, náš volič, udělal to, co mohl, že volil SPD, že jo, logicky. E, bohužel, volby dopadly tak, že SPD není a Zíčkem na místce Vách, protože ty hlasy rozčíštěly. Právě ty strany typu Trikolory, volný blok, Švachta přísaha, jako jo a další. Já jsem na to upozorňoval, že ty hlasy propadnou a že výsledkem bude vládat té pěti koalice. Kolikrát jsme to tady říkali i ve, ve, na Svobodným rádiu. Rok jsme, jsme to říkali, nakonec na ten senát skutečně došlo. A, a kvůli těm propadným hlasům trikolory a spol tak prostě je tady, tak nám prostě, my jsme mohli mít, o, my jsme mohli mít přes 30 poslanců a, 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 pak by bez nás nešla vláda udělat. Hmm. Teď je to naopak prostě a, jako, a, skutečně jako tu plnou odpovědnost má to vedení těchto stran, který schválně rozšíří, rozšíří, schválně dokonce. konce. Hmm. Já jsem všem nabízel spolupráci, už jsme to tady rozebírali minule. Všem jsem nabízel spolupráci, oni upřednostnili osobní ambice, nechtěli spolupracovat, jako jo. A chtěli rozšířit ty síly, přestože jsem je upozorňoval, abychom zatáli za jeden pro vás. Upozorňoval jsem je, že jejich hlasy propadnou, ale je to prostě demokracie. Takže teď teď bohužel občan, ten, co náš volič, ten nás volil, udělal správně a moc za to děkuji, udělal, co mohl náš volič. No a teďka, co může dělat občan, když je to ministerská vyhláška? A ministry může sám od sebe vydat. No, nemůžete dělat nic, protože ten ministr když to bude chtít vydat, tak to vydá za souhlasu vlády že jo, můžeme dělat v okamžiku, kdy tedy skutečně se to začne vynucovat, tak tady to samozřejmě my SPD bychom to potom, jako, jako to děláme, podali k soudu, jo. Takže to určitě v zastoupení občanů a zastoupení i nás, který by, který by byli nuceni, to samozřejmě uděláme, takže ne, že to neuděláme. Jinak ještě bych tady krátce zareagoval, že my asi dva lidi, ale mně připadá, že to je někdo jako, že to možná někdo, že to možná píše i nějaký volný nebo někdo hodně, že mi píšou, blokujte sněmovnu, zablokujte sněmovnu, vy nic neděláte, zablokujte sněmovnu. Ale vy to tady, jsem to vysvětloval i zkrát, to je vyhláška ministerstva, která vůbec se ve sněmovně o ní nehlasuje. O tom se nehlasuje ve sněmovně. Jako jo, to znamená... Ani se to tam nemusí říct. Ano, ano, takže jedinou možnost, je zablokovat sněmovnu nejde, takže já bych byl rád, aby uh, ty, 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 tyhle ty typy lidí, uh, kteří jsou ve vedení toho volného bloku, který propadl ve volbách, aby už přestali lhát lidem ten volný a spol, zablokovat, zablokovat, když to zablokovat nejde, že se o tom ani ve sněmovně nehlasuje. Takže co tam máme asi blokovat, že jo? Jo, takže tyhle ty lži a nesmysly, které oni pořád šířejí a, a, bohužel někteří občané jim uvěřili mm. a, a tyhle ty nepravdivé informace se tady zbytečně šíří dál. To znamená, Naopak, jedinou možností bylo to, co jsem udělal já v pátek ohledně povinného očkování, že my navrhneme bod, aby se sněmovna usnesla, přijala usnesení, že ukládá vládě, aby, aby nepřijímala prostě tu vyhlášku o povinném očkování. Bohužel mi to zamítli, ale to nelze blokovat, protože tam nemáte co blokovat když já to navrhnu ten bod a oni mi ho neschválí. Takže stejně, když to stejně si to tím pádem udělá samo ministerstvo, takže já to opět nejde. blokovat nejde. Není co. No, takže já bych byl skutečně rád, aby uh, zástupci těch stran přestali lhát už konečně. A přestali lhaty o, e, o SPD, protože oni roznášejí pořád lži, že SPD neblokuje a blokuje a neblokuje. Přitom tady to reálně vůbec blokovat nelze a jsou to úplný nesmysly, prostě, jo. jako my děláme přesně legislativně zkušeně to, e, co se prostě má dělat a co prostě můžeme dělat v rámci těch mantelů, co, e, co se jako dělat dají. A o jediné, co chci poprosit občany, proto taky Jirka Kobza vystoupil na té demonstraci. Náš poslanec Jiří Kobza tam teďka vystoupil, jak to bylo na tý letní. A vyzval. Všechny představitele těchto politických stran, které propadly ve volbách a rozčíštili hlasy tak, že tady teďka vládne ta kolice, tak doufám, že se vedení těchto stran všichni poučili. Jako jo. Mimochodem před volbami jsem žádalo podporu i toho pana, i toho tu organizaci Cípl Pes, mm. toho pana Janečka. Odmítl tu podporu SPD, Oni odmítl přímo explicitně, mi řekl A řekl, že radši podpoří trikoloru. A já jsem říkal, teď ty hlasy propadnou, trikola se tam mm. nedostane. Hmm. samozřejmě došlo na, na, na naše slovo a teď demonstrují, hmm. no je to jejich právo a teď oni to rozšíštili a kvůli ním je výsledek, výsledek teďka, že vládne pěti kvalice. Ne jenom kvůli ním, ale i kvůli ním no, no. kdyby naopak ten cípl pes a to vedení trikolory ten volný blok a další jako ten šlachtá další tak jak jsem jim říkal, tak by a, aby vyzvali všechny své voliče o podporu SPD jako jo který se tam prokazatelně mělo průzkumy, že se tam dostane a taky to tak dopadlo do té sněmovny, že jsme se tam samozřejmě dostali a, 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 měli jsme vysoko nad 5%, ale bohužel nestačilo to, měli jsme třeba 10%, jo, ale bohužel nestačilo na tu vládní většinu, tak, tak, samozřejmě jsme se tady vůbec o tom takhle nemuseli bavit. Hmm. Jako to znamená, oni odmítají spolupráci, odmítají táhnout za jeden pro vás, a já myslím, že už to opravdu by už měli jako splitovat svědomí a opravdu veřejně podpořit SPD. Ne. Pro, Oni, si, oni ještě no. říkají, že mají svědomí čistý. No, no, tak prostě. Tak mají čistý svědomí a vládu, kterou nechtěli. No, kterou vlastně chtěli, protože oni podpořili, tuhletu vládu. Že... Kým, ano, de no, jako ano. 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 A proto Jirka Kobza, takže, takže to, co může udělat občaní je, a moc děkuju za ten dotaz, je to to, k čemu vyzval Jirka Kobza, náš poslanec SPD, teďka na tý letní. Podpořte, prosím, příště už všichni SPD. Netříštěme síly, ať ten náš, že teď je nás tam 20 proti 180 ve finále, co týče očkování. Že jo? Jo. To jsou, už jsme tady rozevírali v první části pořadu. Nebo ne proti očkování, ale proti povinnému očkování. Jo? My říkáme, kdo se chce očkovat, se očkuje, kdo, kdo nechce a není diskriminován. Jo? Jo? Takže my nejsme proti očkování, jsme pro dobrovolnost očkování. Jo? A takže. Takže to, co může udělat občan je, a prosím vás o to, prosím, pište i těmto stranám, vedením těchto stran typu Volný blok, typu prostě Trikolora, Švachta, přísaha, ale i ČSSD a komunistům, který taky propadli ve volbách, pište jim, prosím, aby podpořili SPD, aby jsme zatáhli za jeden pro vás, ať prostě netříští už ty síly. A to je to, co může udělat každý občan a to je to, co, kde se můžeš zapojit protože v té sněmovně teďka na další čtyři, čtyři, roky, na další dlouhé čtyři roky, vlastně SPD zůstalo osamocený. Tam není žádná jiná strana s podobným programem. Všechny ostatní propadly, které měli podobný program e, v těchto věcech. To znamená, Stejně jako tou jedinou cestou je reálně podpořit SPD teďka, abychom co nejdřív vyvinuli co největší tláky na ty ostatní strany, který když uvidí, že SPD má maximální podporu a že lidi za náma stojí ještě více, než tomu bylo teďka ve volbách, tak to je přesně to, Jo, to je, to je přesně to, co můžeme udělat. No. Tak jdeme na další otázku. Co říkáš tomu? Zdravím vás. Za celým šílenstvím vidím. Za A. Maštění vybraných kapes, za B. Důkladnější utažení šroubů <kým> a za C. Krytí dalších lumpáren. Nejsou za zručením vánočních trhů nakonec muslimové, kteří tu vlastně nejsou? Děkuji za odpověď. Blanka T. z Brna. Tak v západní Evropě už to tak je? V západní Evropě už víme přeci, že už, se, že už tam přejmenovávají i vánoční trhy, aby neurazili muslimy a že už se podává i co v mateřských školách jídlo halal. No a, a další věci už se přizpůsobují a nechtějí tam dělat vánoční besídky radši, aby nenaštvali muslimský rodiče. To znamená, to tam je, v Čechách nevím, v Čechách se s tím úplně nejsem jistý, já bych spíš řekl, že tady to až tak ten důvod není. Ale všimněte, všimněte si, všimněme si těch betonových záterasů, které tam jsou. To jsou protiteroristické záterasy a je to poslední roky, to je na našich vánočních trzích pravidelně. Všimněte si, že je to až po vstupu do Evropské unie. Že jo, kdy právě tady už už, už rozí ty útoky. Takže to je opravdu to, na co my si ve Spědě zvykat určitě nechceme. A zvykat se na to nebudeme určitě, protože přeci ten normální svět není trh s betonovými záterasy. Normální svět jsou vánoční trhy bez betonových záterasů. A to musí být přeci tam, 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 kam chceme směřovat a kam to chceme zase vrátit, tu bezpečnost v České republice. Jinak, samozřejmě, co se týče toho no, tak to sporu máte pravdu taky. Tě ostatně, ale to zjistilo i nejvyšší kontrolní úřad jako ty nesrovnalosti v těch zakázkách v minulém roce vláda hnutí Ano ČSSD s podporou KSČM, kdy, kdyby nesrovnalosti v zakázkách Dobrý, a točily 100 miliardy. To... Tady mám zajímavý dotaz, další. Dobrý večer, chtěl bych se pana Okomory zeptat, jestli by mohl zjistit nějaké informace, třeba formou interpelace, týkající se hromadného kolapsu žáků policejní školy v Sokolově. Zdá se mi, že tento incident zakopali pod koberec. Ptá se Martin Spardovic. Aha, tak o tom vůbec seslyšel, to se vůbec slyšel, takže... to se stalo, tam Aha, žáci to tam se... policejní školy, a je to už další dobu, Aha. tak tam hromadně, že, že než říkal, že se otrávili nějakým špatným jídlem, pak se zjistilo, že ne, že to bylo asi psychický, zkrátka odvezli asi 20 těch žáků policejní školy do nemocnice. Tak policejní, nebo minister vnitra, já nevím, jestli tam chodí a máček ještě do sněmovny, No, tak teď vidíme, že máme skoro dva měsíce po lobách a máček zmizel. Není tam vůbec. No, tak viděli jste ho někde v médiích? No, no? Neviděl? No, mm -hmm. on úplně zmizel. No. Ministr vnitra, který je šéfem krizového Furt je, štábu, pořád ještě je. Ano, předsedou krizového štábu v téhle době. Zmizel. Jo, inkasuje plat plný no. a všimněte si, že zmizel. Mm. On nevystupuje nikde nic, nikde. on nemá zájem o nic, ale inkasuje plný plat, mm. plnými doušky. Tak. Takže jako, jo, jako to znamená, to je samozřejmě šílený. A, uh, a, jako já o této kauze nevím, ale to zajímavé, tak to, tak to by bylo dobré, kdybychom to zjistili. Ale to je otázka právě na Radka Kotena třeba, že? Dnes, jasně, já se ptám Radka Kotena. Tam. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Martin, já jsem se chtěl zeptat, jak to bude vypadat s, s tou podporou těch energií, jako ty sociální služby a tyhle záležitosti, no. Kdyby by SPD nemohlo udělat nějakou podporu, teda pořádnou mm. nějakou z těch záležitostí. Protože my nemáme terénní pracovníky, jako mají ty, ty vyloučené lokality a tohle. No a co myslíte konkrétně? Poradit, hmm. no tady, jak, jak se k tomu dostat, k té podpoře? Je, že se já mám důchod. Pre premiér jo, Babiš říkal, jo, že bude dávat no peníze. No to jsou, no to jsou ty, ty energegožebraček. Ano, ano, ano. No. Ale jak to teďka ta nová vláda bude dělat, já nevím, jak to s tím je, to. Tohleto. No to je pravda, no, že tady. to no. Vy to nemůžete zatím nikde požadovat, protože to zatím není nikde v běhu. Ještě se to To je nevzhodu. nám jasný, ale až nám, až nám nastaví ty zálohy, co budeme dál dělat? Jo, jako. Tady jde o to, že by se toho mohl někdo ujmout a udělat nějakou, jako buď to třeba na svobodném rádi, nebo, nebo prostě na stránkách někde, prostě nějakou poradnu, jak se dostat těm, těm penězům, že jo, nějakým, aby jsme přežili, jinak budeme kisí. muset prodávat baráky a, a ne, tohle. Tady máte. jde o to, že je to všechno nastavený tak, že pokud máte osobní automobil, tak jste prostě z, z, těch, z, z těch, těch a z, jako, jak, jak budeme fungovat, jsou lidi, kteří jsou bez, bez autáku, nemůžou na nákup nic, prostě to jsou vyřízený. Tak, to. Bez... tak to máte, m m děkuju za ten dotaz, to je samozřejmě mimořádně závažný problém. A, uh... Tak jenom poslechněte ne? si odpověď rádiu, ano? Dobře, dobře, děkuju, a přeju hezký večer. Taky. Tak to je teda opravdu e, velmi samozřejmě závažný dotaz. My se té problematice věnujeme dlouhodobě, samozřejmě jsme opozice, ale je teda pravda, že te jste mi to připomněl. Mě teda mimochodem taky zdražili zálohy, jo, a pěkně mi to naštvalo celý, ale e, chtěl jsem říct jednu věc, že e, to máte pravdu, protože já sám teďka nevím, jak to ta vláda vlastně, že ta je vláda v demisi? On to nějak uslo, ten problém, Úplně že jo? To uslo, Úplně ano. to uslo. Před volbama uh, připravoval ministra Vlíček zahnutý, ano, pod tlakem, kdy my jsme ho nad, k tomu vyzývali, uh, aby, aby, uděl, aby aby s těma cenami energie, aby je zastropoval. On to, oni to nezastropovali. Mluvil o těch energožebračenkách, A, což že... je teda ostuda hrozná, mimochodem, jako jo. Hmm, hmm. A vlastně ve finále to nějak uslo. Uslo to tím, že prohrál volby. Přesně, přesně, přesně. Uslo to tím, že prohrál volby. Takže, takže to, co... Se zeptat. Takže já se na to budu muset zeptat, protože já nejsem odborník energie, Co s tím vlastně A to, co se zeptám a požádám ho, když tak, já mu napíšu, on mi ale odpovídá hned, jako takže to, kde teda, jestli je nějaký průvodce na to je jednoduchý, kde a jak si ty lidi vlastně o to můžou zažádat, protože je fakt, že on to úplně uslo, ta debata. Ušlo. No, ale to je to, co já říkám, že je potřeba vyřešit to zdražování. Hmm. A vidíte, říkal jsem to i v především televizi a říkám to už několik dní, že ta vláda Andreje Babiše v demisi, ona už nechce řešit ty problémy. Hmm. Ona už úplně všechno přestala řešit. A ta nová, a no... ještě to a ta nová pěti to dokonce nemá, jak víme, ani ve, ve vládním prohlášení hmm. nemá dokonce ani, že ona vlastně tam nemá nic, jak, hmm. jak bude řešit zdražování. To znamená, a my to k tomu právě to tlačíme, jak víte, já prostě vytvářím už tlak, už, už několik týdnů, aby ta nastupující vláda to okamžitě vyřešila. Jo? protože samozřejmě ty způsoby na to jsou, jak to vyřešit, ale budou muset chtít oni. Že jo? A holce budou muset škrtnout ty peníze, které naslibovali v Bruselu a, hmm. a, ty peníze na zbrojení. No a bude to na, musí si ta vláda, vláda, vybrat, jestli český občaní, nebo, anebo cizina, a nebo cizí zájmy. On už to tady dával, radu, jak by se to dalo udělat vládě v podstatě, energetický odborník Hinek Beran, který říkal, že my bychom nemuseli prodávat energii, nakupovat z zahraniční energetické burzy, že by se mohli vystoupit. To je z no té burzy. A, přesně tak a tady bychom to si to, co si vyrobíme... To je zase tak Evropská unie. No. Energetická burza a teda neskutečná energii. Ale abych mluvil tak, pánovi, konkrétně, to, co teda udělám, je, že se zeptám ministra Vlíčka, v jaké je to teda fázi. An. Tak se schůze s nimi bude až za 14 dní, takže já se budu muset zeptat teda jakoby, jakoby, po telefonu. A zeptám se ho záv, jaký je to fázi a za druhý, jestli teda může k tomu dát nějakou informaci veřejně třeba, nebo nejlépe veřejně, tak jaký je to teda fázi a kde si lidi můžou žádat a hlavně, aby ty podmínky byly, přesně jak říkal pán tady, No, bez toho auta takhle, no tak bude to rozhodnutí na ministrovi, že a. jo? My jsme bohužel v opozici, ale tohle to určitě udělám, protože je potřeba pomoct. Tak další dotaz. Dobrý večer. Možná jsem idiot, ale zavést povinné očkování experimentálními látkami, které neprošly standardním procesem testování a nemají tedy potřebnou atestaci, je snad legálně nemožné. V souladu se zákony může být jen to, co splňuje všechny řádné atributy. Pokud je mi známo, žádná taková látka k dispozici není. Vše jiné je podle mne jen prvek fašismu a porušení Nor Norimberského kodexu. Eh, jak to vidíte vy, pánové? Jirka Spardovic. Tak já to vidím tak, jak, jak stojí fakta. Na fakta jsou, že ty vakcíny jsou experimentální, nemají dosud ukončené třetí fáze klinických studií a za možné budoucí nežádoucí účinky farmaceutické firmy neručí. To jsou fakta. Takže samozřejmě my tyto fakta známe, proto SPD taky bojuje za to, aby očkování nebylo povinné. Další dotaz. Mám dvě otázky na pana Okamolu. První otázka. Bude SPD pořádat demonstrace proti povinnému očkování a očkování dětí? A druhá otázka. Bude SPD organizovat sběr podpisů pro referendum k vystoupení z EU? Děkuji Mirek. Tak, moje otázka je bezpředmětná, nemáme tady zákon přijatý. Že? Přesně, přesně, tady není, tady není, my, to je prostě problém, no my jsme navrhli už opakovaně zákon o referendu a ten zákon o referendu neprošel prostě parlamentem. Jako to znamená, není tady zákon o referendu, takže nemá smysl sbírat podpisy za referendum, protože to referendum nemůžeme vyvolat. Ano, můžeme sbírat podpisy na to téma, že chceme, aby, takové, aby takový zákon byl uzákoněn. Jo? Otázkou je, protože občané rozhodli ve volbách, právě protože se mimochodem rozšíštili síly, jo? takže prostě... SPD se ocitlo menšině, takže já za každou takovou iniciativu jsem rád. My už jsme sbírali podpisy a tyhle ty petice samozřejmě už jsme se snažili. Bohužel ten výsledek ve volbách je takový, že jsme se ocitli menšině. Takže samozřejmě v té aktivitě budeme dále, dále pokračovat. Co týče očkování, no tak teď je nejdůležitější to, abyste, já si myslím, že teď, než teďka demonstraci, Protože uh, když, přijde, když přijde, na demonstraci 2-3 tisíce lidí, jako to bylo teďka, teďka na té letenské pláni, kde vystoupil náš poslanec SPD Jiří Kopza, tak samozřejmě to nemá tu žádoucí odezvu. Já si myslím, že by bylo mnohem lepší, kdyby všichni občani, co nesouhlasí s povinným očkováním, což jsem, na, jsem, například já, a já to ale dělám, tak abyste hromadně začali psát právě uh, jako na maily a telefonovat těm poslancům. Poslancům nutí ano jo, poslancům, e, prostě mají kanceláře tam, mají čísla, mají prostě maily, ministrovi, Andrej Babišovi, jako psát, ať to prostě nezavádí. Jo, jako je potřeba, teď to má v ruku, jak jsme si řekli, tak to je ministerská vyhláška, o které rozhoduje minister zdravotní Vojtěch a Andrej Babiš. A, a Vojtěch, věřte mi, že neudělá nic bez pokynu Andreje Babiše. To já vznám, jo, takže e, pište jim, e, pište jim, pište jim a, a prostě vytvořme tento tlak. Telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard Sustínadlavem, já vás zdravím, mohu pánové. A chtěl bych se zeptat na jednu věc, teď se očkuje a uh, podepisuje se jakýsi papír, že beru celou odpovědnost hmm. z případných následků na, na sebe. Jak to by mohlo být při povinném očkování, to by odpovědnost převzal stát? Nebo měl, by by. Ano, měl, měl by, ano, měl by. Ano, v takovém případě by to měl převzít stát, ano. A jinak pro vaši informaci, dneska jsem se dočetl, vydala zprávu Cukl, že registruje 8 tisíc závažných problémů po očkování no. Pfizerem. No a to, ale mají na triku ty lidi, protože to podepsali. Přesně tak, jakmile to vyhláška stanoví, tak bude žaloby na stát a bude jich hodně. No, ale tak jako tak ten stát prostě do toho tlačí ty lidi. Tlačí. Přestože ty farmaceutické firmy přeci jasně deklarují, že neberou odpovědnost ano. ty vedlejší účinky, že sami ty farmaceutické firmy ví, že to narychlo a že nemají ukončené ty studie. No a zároveň stát taky odmítá přesí odpovědnost. Proto je to opravdu, musím říct, že já s tímhle tím systém nesouhlasím, jo. Protože prostě, když vláda za veřejné peníze prostě vytváří tady kampaně, a uh, že že něco lidi mají udělat a pak nechtějí převzít odpovědnost za komplikace, to je přeci špatně. Jo, Proto, proto pro mě je úplně nepřijatelné, aby bylo povinné očkování. A znova říkám, myslím, že to všichni víte, uh, my jsme pro dobrovolné očkování, nemám nic proti tomu, když si někdo chce nechat očkovat, ať si to každý občas zváží sám, ale není možný přeci. O skutečně, že ta vláda v podstatě říká, že je to jediný řešení a pak nechce přeřít odpovědnost. Jo, to prostě je špatně, takhle to být prostě nemá. No. Takže díky. No. Jasný, taky, taky. Ještě bych chtěl říct, co očekávám od nové vlády. Já očekávám, že budou těsný čistky na ministerstvech, k... jak vy to vidíte. Protože... No to, ještě, no ještě. No to, to vám Všechny. řeknu, že budou. Všechny. A, to, to, bude a to, to bude první, kro, první kroky. První. Tak prosím, prosím vás, to uh, budou první kroky. Poslouchejte to už rádiu, já musím potom na prostor ano? Děkuji, děkuji, uh, Tak ano, ty česky budou. A budou samozřejmě mimochodem také z toho důvodu, že ve vládě jsou lidovci. A lidovci jsou známí tím, KDU ČSL, že i do nejnižších pater ministerstv a úřadů dávají Spoj, své členy. Ano. Dávají své členy, ODSka to dělá taky, přestože nejsou kompetentní ty členi, e, ti lidovci, tak opravdu oni všude ke kolítku prostě uvrtnou někoho. To znamená, oni potřebují všechny vyměnit, pokud možno, aby se vlastně ti hladoví lidovci a ODSáci dostali samozřejmě maximální možný, míř, aby, aby mohli sosa z těch, z těch veřejných peněz. Tak, Takže to bude takhle. To takhle to, bude to očekávajte. To, to, tak je další dotaz. Zdraví David C. nebo Č. Těšín. Kolik nás stojí testování a proč se nepokoušíme covid léčit? Já a žena jsme aktuálně nemocní. Máme stejný průběh. Já negativní, žena pozitivní. Ona propustka 180 dní. Celé je to drahý, celé je to drahý nesmysl. Testy, prokazování se když nemoc neléčíme a nebojeme, nebojujeme proti ní. Strategie paralénu a čaje, to je realita. Naprosto souhlasím s panem Davidem. No tak dě děkuji za ten dotaz. My to samozřejmě přeci na tohle to poukazuju. Já na to poukazuju uh, už, už téměř dva roky, že se, máme soustředit má, na léky a na léčení. Jo, proto já jenom připomenu, že já, jsem byl, já už jsem v loni na jaře Jestli si matně vzpomínáte, tak jsem zajistil ten experimentální, no, no, no. experimentální lék Avigan z Japonska. No, jo? No to, no. A skutečně ten lék na základě mého předjednání byl dovezen do České republiky. Pak už mi s tím pomohlo ministerstvo zdravotnictví. A skutečně se aplikoval ještě předešlou zimu, před rokem, se aplikoval ve Všeobecné fakulně nemocnici. Možná se tam aplikuje pořád, teď už tu informaci nemám. Takže já jsem, já jsem byl tím průkopníkem toho, aby jsme, aby jsme to léčili. Hmm. Pak teda, už se k tomu nechci moc vracet, jo, ale opravdu byla mimořádně špinavá kampaň tenkrát toho Lubomíra Volného, který začal mluvit, že on je jediný, kdo tady za zalé. Kdybychom já už rok předtím jsem dovedl, nebo příště rok předtím, jsem zajistil ten, z Japonska ten Navigant, to prostě byla jenom takový souběh lží neustálejch, jako který měl za cílem za, za už pošpinit práci SPD. Ale uh, takže jsem naopak rád, že se přidal někdo další v té věci, ale. Uh, měl to říkat popravdě, že jo? K, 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 kdo s tím přišel první. Takže v každém případě ten lék je tady a uh, uh, co se týče to léčení, tak já to tady prosazuju pořád, říkáme to pořád přeci, pořád říkáme, že by i praktiční lékaři měli dostat dispozici ty léky, aby už se léčilo na té primární úrovni a ne v okamžiku, kdy ty lidi se potom dostávají do nemocnic, že jo? to už je potom pozdě. A navíc léčit COVID Paralenem, čajem a prášky nebo kapkami na kašel je nesmysl. No oh, jasně. Navíc paralen je ještě horší, když už tak acilpyrinem vyzýle v vyšších dávkách. Takže je to opravdu paradox, že se nemoc nejdřív neléčí a pak se neprevent, ne, nepreventivní oh. péče neprovádí, ale místo léčby se nasazuje rovnou preventivní oh. Oh. péče. To je, to je brvos. Tak další dotaz. Dobrý večer pánové. Co říkáte na to, že FDA vyhovělo Pfizeru udržet embargo dalších 55 let do roku 2076 ohledně složený vakcín. To přece mluví samo za sebe. No je to Děkuji, tak, je to, je to A za nás to kritizoval, už na to upozorňoval už uh, už už někdy před rokem Ivan David, že jo. náš europoslanec, který je lékař. Protože to je to neuvěřitelný, že oni nechtějí ani prostě zveřejnit prostě složení vakcínic a, a prostě hlavně, že je kampaň obrovská no. na to, že si to mají všichni píchnout. Je to, je to, v podstatě je to monopolizace zdraví a nemoci světa. No. Tak vyhláška nemůže nahradit ústavní zákon vysvíjázení ústavního soudu. No, tak to tady píše, nevím, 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 nevím kdo to píše. O, prosím vás, já na to v podstatě jako, Zuzana Skladna. No já, paní Zuzano, děkuji za dotaz, tak to jste tady kousek od nás. A já na tohle to nemám co říct, protože jako to právní stanovisko je jasný. Yes. Já jsem ho konzultoval s odborníkama a prostě to ministerstvo může tu vyhlášku vydat na základě toho platného zákona. Takže já jako nevím, jak mám reagovat teďka na tohleto. Uh, jo, ale prostě bohužel je to tak. Já jsem si na to, myslím, ještě jsem se na to speciálně ptal i odborníků, jako předtím, než jsem včera vystoupil ve sněmovně, my to taky neděl. Jo, takže musíme udělat, že děláme kroky, jak tomu bránit a potřebujeme podporu prostě všech občanů. Tady další dotaz. Covid dostávají a přenášejí i děti. Čili rizikové skupiny činí 100% populace. Co k tomu říká Tomio Vladimír Černý, nebo Vl, Vl, Čern, Čern, asi Vladimír nebo Vladislav Černík? Tak děkuji za tu otázku. My si asi každý vnímáme jinak to slovo riziková skupina. Jo? Riziková skupina znamenají ti, kteří jsou ohrožení v případě, že mají COVID na životě. Tak, takhle se bere nebo potenciálně jsou ohrožení na životě. Takhle, to je, takhle se všeobecně definuje v souvislosti s diskuzí nad covidem riziková skupina, že děti... Takže tady nemluvíme o přenosu, jo, nemluvíme o pozitivitě, mluvíme o tom, kdo, když má covid, tak má potenciál nebo předpoklad pro ten těžký průběh, který může být ohrožený na životě. Takže to jsou prostě třeba onkologicky nemocní pacienti, vysoký tlak obezita a tak dále. A, takže jo, takže ta, teď nevím, jestli právě jestli tu definici vnímáme oba dva, oba dva, stejně, asi ne. Tak a teďka mi řekni ten jeden případ. E, mám na, jeden náš posluchač známý, znáš ho taky, tak e, dostal infarkt a byla mu diagnostikováno 20% srdeční činnosti jenom, takže ho čekal trojnásobný bavý pás. Při nástupu do nemocnice byl testován, byl negativní v nemocnici, když čekal na operaci a absolvoval ty různá předoperační výšetření, hmm. že je závažná operace, vaj, trojnásobný bypass, tak byl v nemocnici pět dní a pak ho znova testovali a zjistili, neřekli mu vůbec nic, ale byli tam na pokoji dva a převezli je rovnou na covidový opatři, oddělení a že prý je tak trošičku pozitivní. No jo, jenomže tam z té chirurgie převezli potom to nám volal dneska polovinu celého oddělení. Tak buď tedy se nakazili, jestli jsou skutečně nakažení, tak se nakazili v nemocnici, protože při, jako, při, pozitivním testu by ho nevzali. A nebo si takhle plní ty, já ještě řekl, že to covidárium bylo poloprázdné, nebo skoro prázdné. Tak jestli si tímhle tím plní tyhle ty covidová lůžka, aby si zvyšovali peníze, jak tak na to koukáš? Tak proslýchá se to už další dobou, Že protože, a tohle to je fakt, který protože se stal tam, tenhle týden. Ne, jasně, ale ta otázka byla, já, ano, ano, ano. my toho pána známe oba dva osobně, že jo, ano. takže víme, o já mu zdravíme a přejeme brzké uzdravení a uh, v každém případě to, že uh, některé nemocnice samozřejmě v tom vidí ten vítaný příjem, protože za ty covidová lůžka se platí více, více než za ty standardní, tak to se proslýchá všeobecně. Jo? Jako a my jsme už vyzývali opakovaně ministerstvo zdravotnictví a ministra, aby to prostě prověřil, protože potom samozřejmě by ty čísla byly úplně jiná než, než je realita. Jo, mimochodem k tomu předešle mu otázku ještě, já už jsem pochopil, na co se ptá pán. Že vlastně asi nejde ochrana rizikových skupin, když v podstatě to přenáší všichni. Všichni. Tak, no. tak, tak. Já už jsem to pochopil, to se omlouvám, takže bych se krátce k tomu vrátil. No, podívejte se, znova říkám, ten vir tady je a bude. To znamená to, že tady plošný lockdown, ten prostě to je ta nejhorší, co se může udělat. Protože za to úplně skolabuje rozpočet, takže už pak nebude ani to zdravotnictví. My v podstatě jsme kvůli těm chybným opatřením a různým chybným výdajům po, po vládě Andreje Babiše, tak, tak samozřejmě rozpočet je tak, tak jako v troskách skutečně, že jestli takhle budeme pokračovat plošným zavíráním ekonomiky, tak nebude za chvíli už ani na to zdravotnictví, hmm. ani na ty sociální služby. To znamená, není stejně jiná varianta, než to, co říká SPD. A mimo jiné, i, i že ty plošné opatření nezabírají že se prostě smyslíme, že ten vir tady bude, někdo bude pozitivní, někdo bude mít nějaký průjh makový, ale už dneska jsou přesně definované rizikové skupiny. A není to, že jsou to všichni starí lidi, takhle to přeci není, že, že jsou to starí lidi rizikoví a nestarí, prostě nejsou rizikoví, to dávno víme, že takhle není. Jo? A, a o tom jsme tady hovořili. Takže skutečně je potřeba zpřesnit práci s těmi rizikovými skupinami. Podle mě, podle nás, my to konzultujeme s expertama našima, tak třeba by se měly aby se ty rizikové skupiny aby se mohly testovat na protilátky že to je hrozně důležité pro, pro, pro taky třeba stanovení dalšího postupu určitě by měly se dostat k praktickým lékařům léky stoprocentně určitě, určitě by se měla u těch rizikových skupin měly by třeba dostat přípravky na posilování imunity třeba taky tady se s tím vůbec se pro ty rizikové skupiny nedělá vůbec nic tady se nedělá dva roky nic jako prostě buď plošně a nebo pak nemocnice. To, to, tam jsme ještě to, a nebo očkování. Tak. A očkování vidíme, že nezabírá. Že no, jo? Do, a teď si vem. No teď zrovna jde můj blízký kamarád. No. Je očkovaný dvouma dávkama a má teď už 14 těžký průběh. To vidíme. A to mě překvapilo. Prezident Zeman. A 50. Prezident Zeman. Tři, tři, dávky. No. no a no takhle, prezident vlodě... Zeman byl pozitivní, ale, ale, neměl průběh zatím. Ale mě byl třikrát očkovaný. A, Je... a byl, byl infikovaný, o to tady jde. Jasně, Oni jasně. říkali, že očkování je tečka. Jasně, že se očkování, a to není pravda. To přesně. není pravda. Adam jasně, jasně. Ne, to... Vojtěch, hlavní hygienička, plně očkovaný, jsou pozitivní. Jasně, to, to, tohle to už víme, to už se ukázalo, ale to, to, co jsem chtěl říct, ano, je to tak, jak říkáš přesně, ale to, co jsem chtěl říct, je, že opravdu mě překvapilo, že mám kolem sebe velmi blízkého člověka a prostě zdravý chlap. Jo, dvě očkování. 50 let. A normálně 14 je úplně z toho hotové, normálně oslabený, vysílený, těžký průběh, ta doma teda jo, ale teda nás to všechny překvapilo, co, co známe. No tak to je teda úplně zarážející. Teda Největší průšvih je, hmm. že tím zjištěním se zjistilo, že se to úmyslně nechalo roznášet, když se ty očkovaní těmi dvěmi dávkami Pfizeru netestovali. Jasně, je to tak, protože vláda vláda chybně vlastně jim to odpustila, aby motivovala na očkování, ale hlavně, to ale hlavně já říkám, prostě mělo by se plošně umožnit to testování. Já vím, že to stojí peníze, ale buďme upřímní, pakliže se nezapojí všech 10 milionů lidí a nebude motivováno k tomu, aby si sami kontrolovali zdravotní stav, jako je to u každé jiné nemoci, u každé jiné nemoci. Hmm. Jako nikdy neporazíte plošně chřipku, nebo já nevím, to je to banální případ relativně, jo, nechci to zlehčovat. Když prostě lidi sami si nezměřejí teplotu nejdřív doma, jo, sami neucejte hele, m, nějak se potím, nebo já nevím. Něco na mě leze. Něco na mě no, leze. No, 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 no. Nejdřív si nevezmou třeba paralén, jo, nejdřív si udělají horký čaj, změří si teplotu a vyhodnotí si to a něco s tím udělají. Tak díky tomu, protože je zapojeno všech 10 milionů lidí a hlídají si svůj zdravotní stav a dokážou si to nějak základně vyhodnotit, tak se přeci dá dělat jako nějaká zdravotní politika. Ale pak, když řeknete, že všech 10 milionů lidí má ošetřit tady pár lékařů, pár desítek tisíc lékařů a pohlídat úplně všechny, to přeci není realita bez zapojení občanů. To znamená, já považuji za obrovskou chybu, že stát zrušil to testování zdarma. Jo, a mělo se to uznávat i jako doklad bezinfekčnosti, protože tím se demotivovali lidi taky k tomu, aby se chodili testovat. Oni si na to už zvyklo spoustu lidí. Dobře, půjdeme se otestovat třeba. Máme to dvakrát měsíčně nebo kolikrát to bylo zadarmo. Tak se budeme otestovat. Jo, zjistíme si svůj zdravotní stav pohlídáme si o antigenním testem, pohlídáme si o PCR testem, jo, jak na tom jsem. Tohle to vlastně vypadlo u třetiny obyvatel v podstatě, protože tak jaká je teďka motivace se testovat, když to spoplatnili, nemůžete jít do restaurace nic, že jo, když nejste očkovaný, tak to je, tak se ve, ve finálně testuje nikdo, že jo. Ale to byl paradox. No. Oni zakázali lidem, i s negativním testem no. chodit do restaurace. No jasně. Je. zdravé lidi za to, že nebyli A to je ten, proto jsme byli tu správní žalobu. To je no, přesně no. ten moment, proč my jsme podali většinou správní žalobu. Proč já, který mám, já jsem neměl ještě ani jednou pozitivní test, jenom pro vaši informaci, jo. Já jsem neměl nikdy pozitivní test a nejsem očkovaný ani, jo. A, ne, ale znovu říkám, já nejsem proti očkování, ale fakt už mě to rozčiluje, tenhle ten tlak prostě a tyhle, tato nelogičnost jejich opatření. Jo, prostě já říkám, proto boju za to, aby se vrátil jako doklad bezinfekčnosti ten test. Já chci, aby se uznávaly protilátky. A znova říkám, bez zapojení veřejnosti a pozitivní motivace vůči veřejnosti, to se tady budeme točit pořád dokola. Jistě a ono právě na to, aby takhle uvažovala vláda, no. tak jenom vyhrožuje sankcema no, a povinnost má. No, to se ještě víc. Zaseknou, jo, ty, lidi, no. a ty lidi se ještě víc zaseknou. na Slovensku. No, a navíc vidíme, že to očkování není, že jenom jen, očkování řešení není to vidíme. Jen. Jo, na takže je s... potřeba to právě zapojit tu veřejnost všema prostředkama. Že? Na Slovensku, když tam začali uvažovat o tom, že udělají povinnost hmm. očkování, tak najednou jsem to četl hmm. na nějakým slovenském webu. Najednou zjistili, že jim tam ty očkovací centra zjou prázdnotou, protože ty lidi se naštvali a přestali tam chodit. No tak teď bude problémy i u spoustu lidí s tou třetí dávkou, že jo? No, ano. Protože spoustu lidí, když tohle to vidí, že jim bylo slibovat, že to bude tečka. A ona není. A teď to není tečka. A mají do sebe zase po pár měsících píchnout třetí to. Tak mě to tam jde. Já mám, já mám, kolem sebe známý a jsou to i členové SPD, kteří se, jsou na očkovaní, ale spoustu lidí v SPD na samozřejmě není, že jo? Protože no, prostě takhle nevidí. Tak znova říkám, podle statistiky to kolik? Dvě třetiny jsou očkovaní lidí a třetina asi, nejsou. Asi, jsou. dneska už je to asi 64% no. lidí na očkovaných. No, tak je to dvě třetiny. Dvě třetiny, správně no, no, a třetina není, což je není. strašně moc, ano, jo? Ano, ano. No, a v SPD bych řekl, že je to, protože my jsme strana, která na tu svobodu dbá, nevím, no, já těžko, já nikomu nevím do hlavy, ale je to minimálně půl na půl, je to. Mm -hmm. no. Já si to říkám tady v rádiu neustále. Já si... No, spíš bych řekl, že víc není v SPD, když to tak poslouchám. Než, je než Teda, je. No, no. Ale máme taky že, řadu očkování členů a já to nikomu nevyčítám. Větě. My jsme pro dobrovolnost. Přesně tak. To je důležitý. A to je ten rozdíl. Já nejsem očkovaný, nechci se nechat očkovat, protože jsem prodělal covid a věřím Ahoj. těm vědcům, kteří tvrdí, že tam imunita bude i dlouhodobá a možná není vyloučeno celoživotní. To za prvé. Za druhé, eh. Nejsem agresivní proti lidem, kteří se chtějí každých pět měsíců, dneska už no. to je, očkovat furt do nekonečna. Ano, ano, teď to je, je to volba. Ale na druhou stranu. Ale nemělo by to být pod tím neadekvátním nátlakem, protože teda... Očkování hmm. v těch diskuzích k tomu a čím to je, jsou neskutečně agresivní vůči těm nám neočkovaným. Dokonce jsem tam přečetl, že my očkovaný a teďka vůbec je nezajímalo, jestli jsme prodělali COVID nebo neprodělali, jsme v razi, protože roznášíme covid mezi lidi. No, ale, a všichni víme, že to roznáší i očkování. Že je úplně jedno, jestli jste očkovaní nebo neroznášíte. A my neočkovaní se musíme nechávat testovat, takže my jsme zdraví. A máme to, po... ale ty očkovaní se vůbec netestovali takže kde, je ta, kde se bere ta agresivita těch očkovaných? No, pravda je, že to stanovila vláda ovšem že se očkování nemají testovat. Takže no, to je to vláda, jako odpovědno za to, má, za to má vláda. že, jo? A samozřejmě vytvořila atmosféru pro mnoho lidí, že jakoby že je to tatečka, tečka. No, Pak no, se ukázalo no. chybně, že to tatečka tečka není a tím se to opět tady vymklo. Teď my jsme číslami zase snad druhý nejhorší v Evropě. A, Ale po, to je... po, po Slovácích. Ano, ano, takže tady na tom vidíte, jak jsou ty No. Jo, Protože to už není náhoda, že opakovaně jsme buď nejhorší nebo druhý nejhorší v Evropě. To prostě je přeci... Takže tady to prokazitelně vidíme, že je to špatné. Ale ono se to vidí i třeba Gibraltar. Jsem se dočetl, že je nejproočkovanější země v Evropě, kde je 98 mm, obyvatelů očkovaných a ty 2% to jsou příchozí ze Španělska, kteří jsou neočkovaní. To znamená místních 100%. Mm. A mají ten nárůst percentuálně, teda tou křivkou, mm. zhruba stejný jako u nás. Jenomže nás je o něco víc, tak máme víc těch lidí. No, Izrael, ten je taky asi 90% očkovaný a totéž tady se jasně ukazuje, že ten Pfizer nebo jakékoliv očkování není vakcínou, protože to ty onemocnění nezabrání. To, že to zmírní průběh, to je taky diskutabilní. Já mám. Měl jsem známého dvakrát Pfizer, už tady není. Byl starší. To je sice pravda. Kdyby třeba neměl ten Pfizer, možná, že by tady byl. Nevím. Nevím, ale každopádně... Tohle to nedokáže hodnotit. To ano. já taky ne, ale já jenom říkám fakta, ale proč nás, my, kteří máme dost protilátek a jsme ochotní si zaplatit ten test, proč nás chtějí nutit do očkování? Protože ten ministr Vojtěch řekl, že se musí očkovat všichni a bez ohledu na protilátky. Protože to není jako stanovený Saka. No tak právě proto jsem včera proti tomu vystupoval a SPD navrhl ten bod, který nám zamítl. Zamít, no. a budeme dál samozřejmě na tom pracovat. Bo, no. Ne, nesmíme se nechat. No jestli. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s předsedou SPD Tomem Okamorou. Já se s ním teď rozloučím. Děkuji, že jsi si na nás udělal čas. No, Děkuji taky všem posluchačům, že s námi vydrželi a přeju vám, ať se vám mm. daří. Tak a já jenom upozorňuju, že zítra od 19 hodin Tady budu mít paní e, právničku, magistru Janu Zvirtek Hamplovou, se kterou se budeme bavit samozřejmě o právních záležitostech a také o právních záležitostech, e, co se týče covidu, protože ona se tím zabývá z povolání. Takže to je ode mne ze studia beta všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.